Vítáme vás u Vidcastu s pořadovým číslem 248. Ahoj. Ahoj, kluci. Ahoj. Ahoj. Ahoj, aby se všichni řekli dostatečně ahoj. Kluci se mě stihli udělat jako srandu na začátku, já jsem si toho ani nevšiml, takže už jsme u toho, začínám stárnout. A zase je tady to zobecňování, já jsem si nikoho srandu výjimečně nedělal. Já zase ne. Udělal srandu. Já jsem tě pochválil. Já jsem naopak upozornil na to, že tady prostě takový, tohle byl sarkazmus, jak někdy ty děti třeba neví, jaký rozdíl mezi ironií a sarkazmus, jak bych chtěl říct, že to byl sarkazmus, protože... Tak teď už to musíme říct, co se stalo. To se nechá do vystříženého souhrnu na konec roku. Okay. Musíš nechat napětí nějaký. A navíc Bůh ví, jestli vystřížený souhrn nebude prostě za paywallem. Vlastně to si mi taky řekl, že už nemám říkat, protože on za mě naposledy říkal, když to takhle neformálně začneme. To neříkej, to bys neměl pořád říkat prostě ty forky s tím, nebo to necituju přesně s tím placením. Oni si budou myslet, že fakt to chceš jako spoplatně. Říká, nebudou si to myslet. Teda než bych si říkal, že to říkal taky. To řekl, že to chceš poplatnit. Ty jsi vůl, to neříkej, tyve, tak ty mi řek, to není pravda. Je to pravda. No tak to bylo, ale to byla fakt podpásovka, jako prostě. Tak teďka jsou chudáci, ty diváci úplně zbudí. Tak to na pravou míru. No jenom žertuju a samozřejmě prostě nic se nespoplatňuje. Je to jenom running joke. Ani je to jenom running joke. A možná se mu nikdo nesměje, ale to je jeho podstata. Prostě ani myšmáš, ani vystřížený souhrn nebude spoplatněný a tak dále. My se tomu vždycky jako smějeme, protože prostě se tady po týdnu vždycky jako potkáme, protože nám to přijde jako po týdnu, jsme takový obnovený, takže jako, že nám to přijde furt dokola vtipný, ale třeba lidi, kteří nás sledujou furt dokola. No ale nikdo si na to nestěžoval zase. To je vlastně pravda. A jestli teďka máte pocit, že byste to mohli napsat, tak radši to nepište. Zvažte to, aby se to, abyste neranili naše city. Dobrý, tak pojďme teda na to, co máme pro tenhle Vidcast, tak aby jsme ukojili touhu našich diváků a posluchačů. Vidět nás a slyšet nás, povídat něco o hrách. Honzo, co jsi připravil ve svém velkém počítači? Tady vždycky vidí, když vidíte, že si přinesu tak počítač, něco tak něco mám, že jo. Tak není to náhoda, dlouho tady nebyl kvíz, tak jsem si na vás připravil takovou poznávačku, no. Poznávačku? Typovačku, poznávačku. Typovačku, poznávačku. To je poznávačku. Jak název hry od Špidly. Přesně. Takhle se jmenují ty žádný. Jo, poznávačka, přesně. Jasně, tak to přesně. Já jsem si dneska zahrál na Špindlu. To je moje konkurenční firma, kterou založím. Špindl data pro Špindlu. Otevřel jsem grafický program, čímž trošku už natančuju. Grafický program. Grafický program a začal jsem retušovat a editovat tyhle a já boomer, jako kdybyste mě viděli jako toho řvu. Tak jsem se dneska obětoval, kluci. Ty jsi hodnej. Jenom ještě než budeme pokračovat, taky vám přijde to logo Razeru, jakože to prostě je taková jako koule, která utíká. A co to je? To jsou koule, hadi? Která utíká? No, to jsou jako, no, hadi to jsou tři hadi. No, to jsou jako hadi, ale mně to přijde jako, že se to jako kutálí tímhle směrem a že to jsou jako nohy. A přijde ti to, že se to kutálí jedním směrem, jako třeba za tebou? No nepochybně, pocit, protože to pokud je tohle noha, tak jako je to tímhle směrem, že jo? Jako... Jo, už to chápu, to já jsem nemyslel, že to takhle noha. Jo, jakože jako tady to je kotník, to je koleno, a co? Pak je tady prostě nějaké a co, když jako to couvá? No to asi vidím někde. Potenciálně to může i couvat, ale tak jako rozběhnutý z našeho pohledu doleva mi to přijde. Podívejte se na logo Razeru a řekněte mi, jestli vám nepřipadá, že to je prostě... Přesně, odpověděli jsme na otázku, jde logo Razeru po Zdeňkovi? Je to jako takový obrazy, co vás všude sledují, že prostě kdykoliv ho Zdeněk vidí, tak shodou okolností je zrovna nalevo od toho loga a to logo opravdu po vás a ještě po divácích, po mně dneska nejde. Ty to vidíš, že to jako jsou ty hlavy, ale prostě vidím, že to kutálí doleva. Prostě. Ty si myslíš, že on ho chce ušknout ten had, ale Zdeněk si představuje, že to chce doběhnout. Razerův test. No dobrý, tak to byla taková jenom jako blbá vsuvka prostě mýho zmyklýho mozku, ale druhý téma. E3. My jsme to už nějakou dobu teda odkládali, bychom si říkali, už není co jako říct na téma E3, vrátí se a tak dále. Teď to vypadá, že se jako opravdu zcela vážně vrátí. Otázkou je, v jakém stavu, o tom si budeme povídat, protože se shodou okolností nejenom dneska, ale jednotky minut před spuštěním kamer spustili registrace na E3 pro lidi z odvětví. A to už teda jako, neříkám, že to nedá zrušit, ale prostě tak jako neodbitně připomíná to, že se to letos teda vrátí ten veletrh. A pořadatelé říkají, že tam přijedou 3Ačkový společnosti. To jsem si jako nevymyslel, to skutečně tam stojí. Jenomže ono to skoro zní jako pozvánky na Gamescom, kde budou tisícovky vystavovatelů, nebo jak tam bylo. Takže... Uvidíme, no, ale tak to probereme jako taková, bude to samozřejmě jako luštění, nebudem tentokrát se bavit o tom, jestli jako E3 má smysl, nemá smysl, to jsme si už v minulosti vždycky vyjasnili, tak se zkusíme jako prostě potenciálně odkopat tím, že jako se zahledíme do té křišťálové koule do budoucnosti a každý z nás může zkusit jako tipnout, jestli ta E3 se podaří vrátit, jestli bude mít zase ten vyhlas, jestli to bude to stát za to a tak. Pak tu máme taky rozhovor. Navštívil nás Jarda Švelch, autor knihy Jak
jak obehrát železnou oponu. Já jsem teď úplně přemýšlel přesně nad tím názvem. Děkuju, jak obehrát železnou oponu. To není novinka, protože ta kniha vyšla už v roce 2019, nicméně v té době v angličtině. Teďka nedávno vyšla v češtině a právě na to konto jsme si s Jardou o tom popovídali. Nejenom nutně o obsahu, ale spíš o okolnostech toho vzniku a třeba i o rozdílech té anglické první verze oproti té české verzi. Zabrousili jsme ale i do Maďarska, do Jugoslávie. Zase jsme o krok před nimi, jo? Jakože chci vám říct, že jako v české verzi je toho víc. Je toho prostě víc. Pokud si jako na to potrpíte, to nebo třeba jste měli pocit, že je to jako škoda, že anglická vyšla první, tak teď z toho těžíme, z toho benefitu, protože máme redigovaný, doplněný vydání. Přesně. Takže to bylo moc příjemné povídání, samozřejmě já už říkám v minulým čase, protože jsme ho natočili, ale vy ho uvidíte v průběhu tohohle z toho vidcastu. No a pak tam máme nějakou sázku o Starfieldu, tuším. To bude součást Myšmaše. To se nebude ještě plnit, to se bude domlouvat tady živě. A už to musíme prostě doseknout. Musíme, no. Už vím, že jsem prohrál, že se budu samozřejmě snažit jako to nějak zmírnit, ten dopad, ale zase chápu, že o to ty víc budeš tlačit. Máme tady naštěstí svýho, jsem takový váš regulátor, jak jsou teďka oblíbený ty regulátory, no abych jako našel něco mezi prostě v tom ohledu, že samozřejmě přesně jak Zdeněk naznačil, ten se bude snažit, aby za trest musel hrát hodinu CS-ko, ty Honzo, budeš ho nutit prostě k nějakým nepřístojnostem, nebo aby ti doma uklidil a já bych tady měl vystupovat z pozice uklízen. Někoho, kde je nezaujatý a prostě řekne jako... To čtenáře, viď? Aby byla krev, jak jsme si napsali. Ne, krev bejt nemusí, ale jako možná by tak bylo fajn... Tak krev, to je vlastně spíš takový standard jeho života. Ale to tady zase vidíte, jo, jak tady dostávám zase. Tak možná, co takhle třeba, že bys ho mohl 12 měsíců jako... Trýzně těma připomínkama. To ne, Zdeňku. Ale pak už bys nesměl naopak, ne, že to pak budeš náhodně vytahovat. No nic, tak to k tomu se ještě dostaneme. Já musím dneska nastavit takový ten jako uklízení. Miluju. Nějaký tvoje poznámky. Mám moc rád, ty doplňují můj den. Co máš dalšího ještě, co mě může naštvat, ale vlastně nikdy. Já bych chtěl říct, že ještě existuje eventualita, že to neprohraješ. A totiž, že oni to odloží znova. Na příští rok. Ale jsme se o tom prostě no jako už je to malý, já ale jako tomhle, hele, je to Starfield. To by asi ani soudce neschválil. Čestnej člověk v tomhle nesnažil se. Ale takhle ta sázka zněla, že první půl rok a druhý půl rok a když to bude později, tak se to ruší. Ne, bylo to, že to prostě vyjde do léta. Ne, to se ani nesnaž, to já prostě jsem prohrál a já jako akceptuju, já umím prohrát, takže... Ale samozřejmě můžeme jako prohlásit, já to tady za dozorčí orgán můžu jako slíbit, že ta sázka bude důstojná a rozhodně se teda nestane to, co jsem naznačil. V tom jednom z novinkovým souhrnu, takže třeba nebude nutný, jako jsem já měl spolužáka, který, nebo jehož bratr, lépe řečeno, dovoloval k tomu spolužákovi chodit hrát na počítači, ale jenom pod podmínkou, že ten, kdo přijde si zahrát na tom počítači, že bude lízat koberec. Okay. Temná tvrdý devadesátky prostě. Já jsem měl naštěstí počítač u mámy v práci. Takže jsi nelízal. No, byl jsem tam taky na návštěvě, ale to třeba brácha asi nebyl doma nebo něco takové. Ale super. Teda jako ano, byl jsem tomu taky velmi blízko, takže dobrá. To je pravda. No, co se ještě nedozvíme v tomhle vidcast. Tak pojďme na první téma, ať začneme nějak konečně naplňovat tu štábní kulturu. Tak zatímco Honzův notebook se startuje, tak jsme se rozhodli odstartovat tento blok. Máme tu kvíz, tu vidím, že to bude dlouhý kvíz, je tady spousta obrázků tajuplných. Ano, já už vím, co já to je. Já taky vím, co to je. Zlehka. Ale zkrátka a dobře bude to teda fungovat tak, že nám Honza bude ukazovat nějaký fragmenty log spjatých s videohrama, který budou zbavený, předpokládám, názvů či jiných nějakých jako výrazných podobností a my budeme hádat, co to je. Jak to uděláme, když takhle třeba všichni teďka víme a my jsme, vidíš to, jak jsme disciplinovaný se Zdeňkem a nezačali jsme se překřikovat. Já už vím, co to je, tohle je Fallout. No, takhle, já řeknu, zaprvé, jsou to loga herní, jsou to loga firemní, jsou to loga těžký, lehký, snažil jsem to vybrat trošku nějaké... Moderní, jako, historický. Tak, ale i... Barevně a černobílý? To taky, na hardware, na hry, na firmy starý, to jsem říkal. A o co jde, je, že jsem teda... postupoval různým způsobem. Někde jsem opravdu vám ukázal jenom část, řekněme tu grafický logo, bez toho slova, a někde jsem takhle použil prostě ten Photoshop a udělal jsem několik fází. Jo, takže já nevím, mám opravdu prostě některý logo, kde mám jako pět jako nápověd, kde jako fakt nevím, aha, jestli se chytnete hned, anebo to bude nějaká postupná práce, můžu dát nějakou další nápovědu, tak můžeme, když takhle to bude pro vás úplně obvious, tak si můžeme zahrát trošku, že teda já to ukážu a potom i ty diváci budou moc trošku hrát ty jednotlivé fáze. Takže já si tady k tomu ještě musím teda otevřít tu svoji nápovědu, abych věděl.
já bych to... Takže tohle je první část, to jste, vy jste to oba dva poznali. Ano, máme to říct, nebo to nemáme? No, tak počkejte na tu, ne, my čekáme na divák, na tu druhou, teď už je to úplně jasný. Jasně. A ta třetí, to teda logo Gran Turismo. Jo, takže to bylo úplně jednoduchý. To byla taková rozehřívačka. Říkal jsem, že jich mám 20. Neříkal. Je to hrozně těžký, jako vlastně, když jsem na tím přemýšlel, vybíral, odhadnout, co je jako moc těžký, co je lehký. Říkám, mám tam fakt jako retro věci, které pro vás budou asi dost jako nevím, no, jestli se chytnete, fakt jako historické věci, ale uvidíme. Tak jsem začal trochu jednoduše. Tak jdeme na dvojku. Vím. No. Víte? Ano, tohle je jednoduchý, tak to můžete asi říct, takže to Lionhead. Tak to budeme hodně rychlý teda v tom případě. Dobře, jdeme dál. To nevím, nebo ne na první dobrou. Já asi vím. Tak můžeš říct, protože tady nemám žádnou další napovědu. Není to nějaký starší logo Sierry? Není, ale je to starší logo jiné firmy, to jsem asi pochopil, protože je to starší logo, protože tam jsou barvy jakoby trošku vyblendy. Jsou to nějaký jako stylizovaný dvě písmena, ano. A to písmeno je uprostřed. Jsou to stylizovaný dvě písmena. Ano, dvě písmena. Chápu. Ale jako já to třeba, jako že tu linku, jakože ji jako znám, používá to ta společnost ještě doteď? Ty vole, to je dobrá otázka. No, myslím si, že ne, ale neber mě úplně za slovo. Ale ty písmena, spíš se chytněte ten dvou písmen. No to první bych řekl, že je Bčko, to druhý nějaký je, nebo blowjob. No to druhý písmenko je trošku jako kritičtější, tak dobře, já ještě napovědu Bčko a Sko. Bčko a Sko, no já jsem to říkal, takže... To přece... Není to Bethesda? No, to přece je to Bethesda. Bethesda. Je to Bethesda. Tak to nepoužívá dnes, že jo? To je čtverec s nápisem Bethesda. Je to Bethesda Softworks, je to logo z let 86 až 93. To je prostě boží, jak na tom poznat. Ten obrovský vývoj, že jo? Že prostě ta typografie, jo? Třeba ty barvy, OK, jako dobrý, ale ta typografie prostě to je jak z Farao, že jo? To je prostě... No, no. Jsem furt no, ještě... Oni jenom napsal prostě tuší, že jo? A udělali prostě logo, no. Jasně, no. Ale možná to, jestli tohle bylo logo počítačový, to asi se nemám moc nějakou představit, to spíš bylo jako fakt na krabicích, no. Jo, tak jdeme dál. Jasně. No. A jo, to je mi povědomí. Jako... A je to herní. Tak teď vám samozřejmě můžu napovídat, nevíte, jako jsme na první dobu, já nevíte? Vím, jako já asi vím, tak ale zkus jako, typnout. To je to jako Hot Wheels, ale to... Ne, to není Hot Wheels. Ne, takže to bude ale herní. Ano, je to herní. Je to, tak jako všechno je, buď to herní, nebo firemní. Jo? Tak, to jo, ale jako můžu vám napovědět, tohle je teda konkrétně hra. OK, ale to mi nějaký něco říká prostě. No. No, dobrý, tady máme ještě druhou nápovědu. Mě to taky něco říká, mi tam máš nějaký posun? Mám tady posun. Jo, Crazy Taxi. Tak to Crazy Taxi. To bych hned nedal. Tak to jsem rád, že jsem takhle aspoň... Tak, teď jsem zvědavej, protože teď jsem fakt vůbec netušil, jestli budete vědět. Tady mám šest fází. Zatím to vypadá jako něco, co jsem viděl ráno. Přesně, ráno v záchodě. Tohle je Capcom? Ne. To si nemyslím. Takový jako nějaký úplně stylizovaný. To nevím, používají dlouho to, co mají. Ty vole. Jako nemůžu říct, že by to bylo úplně neznámý, ale zároveň jako nic mi nenaskakuje. Ty vole, předtím už jsem skoro chtěl, že Carmageddon, ale to ne, tyjo. Tvá, to něco je. Campo Santo, nebo jak se to jmenuje. Jo. Aha, autoři no Firewatche. Já jsem možná neviděl. Vole, tak to nás teda zkuším, to je jako jiný střelci. Takhle no, já jsem to udělal fakt jako rozmanitý, jo, malý i velký firmy. Já jsem asi neviděl nikdy takhle jako z blízka, jo, je, tak ono to moc her nevydali, že jo. No, jasný. Jo, tak jdeme dál. Super. Jo, tohle znám, tyjo. Tyva, já jsem. Není to hardware nějaký? Je to hardware. To jsou nějaký grafárny nebo něco, tyjo. Hardware, jo. Ne, to je Atari Jaguar. Jo, je to správně. Čeho jste dobrý, už je teda. Tady jsem vám ještě dal to R-ko. Jasně. A tam to bylo jasný. Bylo. A tady mám takovou zajímavou věc, na to jsem narazil. Totiž ty oči, já mám pocit tohle, fakt když jsem to viděl, to krabici, jako jsem viděl dneska snad dopoledne jako poprvé, tak to je prostě jedna z nejhezčích jako krabic, jako konzolí, co jsem kdy viděl. Že tam není ta konzole, není to vlastně a priori, jakoby, kromě těch nápisů, že by to byla herní konzole. Mm-hmm. A ty oči, oni jsou totiž součástí toho loga. Ještě jsem viděl nějakou jako alternativní logo, nevím, jestli ho moc používají, kde jsou vlastně ty oči toho, jakoby, toho Jaguára, že jo, který je trošku takový jako připravený k boji a vyhlíží tu oběť a fakt se mi to moc líbí. Tak to je jenom takový jako... Jako špatný to není, no. Tak tohle je asi podle mě nejtěžší, co jsem si na vás připravil. OK, jde nás. To připomíná logo nějaký takový ty divný online Capcom služby, tyjo, co mají, ale to samozřejmě bys nám tam nedal. Ne, je to teda mám, můžu dát jako lepší nápověd. Je to japonský studio. Velmi známý. Ale dělá obskurní hry.
To je zajímavý. Kultovní. Chápu, chápu, ale... Nezníte oba? Nevím. No, je to Treasure. OK, to bych okay, vůbec to nedal. Bych ale teď už, ale teď už v tom kukravici vidím, předtím jsem viděl nějakou židli, jsem si v hlavě představoval. Tak, tady jsem zvědavej. Nintendo, to je SNES. To je SNES, to jsem si říkal, že bude větší oříšek pro vás. Tady jednak jako jedno logo a viděl bys? Asi ne, tak bych to nedal. Já bych možná člověče taky to nedal, jako kdybych to neviděl s tím nápisem nejdřív. Tak, jdeme dál. To je Street Fighter. Okay. Viděl bys? Jo, to viděl? Bych viděl, tak jo? To se často používá i jako... Takže Street Fighter? Jasně, no. A to je jedna z několika. To je přesně, to je fubí, jak to je to rozpitvaný, jako, tak je to teď to může být cokoliv. To je zuby, no. To jsou nějaký zuby. Je to, no. Ale co to je za zuby? Je to typografie, jo? Je to písmeno. Je fakt je to typografie, aha. Tyhle, i tak mi to něco říká, to ale logo z Quake, strašně. To je Quake trojky arény? Ne, tak to je jako červený. Ale to, no jo, tak to nejde o barvu. Vím, ne, to bych jako, jo, takže bych nějaký... ho uříct, to ne, to ne. To. Jo, no, ale jo. Rozumím, kam míříš, no. Jo, to jsem není. Fakt nikde... Je to opravdu, tohle je jedno písmenko. Ježišmarja, já jsem tak úplně vymaštěný. Druhý, to... druhý asi už budete vidět, jo. No, ale já to? No, neskusím, ale jako fakt se mi to dere, tohle se mi fakt úplně jako dere na hlavu. Jak jsem, jak bych nepoznal SNES, tak tohle... Takže víš. Aiko, jasně. Jo. Tak hezký. No, ale jasně. Když tak, že, člověk nevidí Aiko, celý. Tohle asi nebudete vidět. Marlboro, ale japonský, nebo čínský teda. To asi ne, viď? Co tohle? Počkej, a tak... To je trošku jinak, no, já vám to pak řeknu. Ale tak tady teď už, to od teď Nintendo, teď už asi, teď už vám to jasný, no. Tohle je 1889. Jako Nintendo? Tohle je 1950. léta, tohle jsou... Furt, jako tam není to Nintendo, jo. Tohle jsou nějaký konec 70. a tohle je vlastně první jejich Nintendo v 70. roce. Logo Nintendo. Hmm. Tak, tohle... 3Dočko. OK, viděl jsi? 3Dočko. Jo, jo, to zase vím, ale... Ježišmarja, no to je prostě něco notoricky z 90. tohle známý, Ježišmarja. Notoricky z 90. To bych skoro říct, že ne, člověče. Ne. Ale jako 90. to samozřejmě jsou. Ale já to vím. Je to logo hry? Nebo dobře, studia? Poradí mě to hardware. To je Apple Pippin. Ne. Ne, to je nějaký Genius nebo něco takového, ne? Nebo Genius? Ne. Hardware, jako je to herní hardware. Je to handheld. To P by vám mělo napovědět. To není logo PSPčka nebo něco takového. Ne, ne. To vůbec, že? To není prostě, to bylo PSP klasicky. No tak to bude nějaký menší, to jako bychom se tady samozřejmě mohli zkusit. Tak já to, já vám to prozradím. To nemám v hlavě. No. Já jsem se říkal, to samotný bude jako trošku to. To bylo přesně na té úrovni, že bych musel randomly jmenovat ty dva ty. Tak to bylo něco jiného, jsem si myslel, že je to něco jiného. Tohle je Namco. Namco teda, ne, Nakon, ne, Namco. Namco. To je jako mají tu typografii opravdu to dál. Ty vole, tohle vím. No, já jsem nějaký špatný chlapi. Ty vole, tohle vím, ale tohle nemá víc fází, tam už je pak jenom název studia. Tady to je jenom, to je celý logo. Tak nám asi grafika. Hoď nějakou nápovědu, to no, je logo hodím, studia. Jsou tam ne, dvě nebo... písmena. A to první je zřejmý. Tepl. To druhý vlastně jako je tam, ale ne... Ne, tak jak bys, no... To je Polyphony Digital. Tak, je to Polyphony Digital. No. Teď mi to došlo. Jasně, no. Tak když to člověk prostě vidí s tím nápisem a všechno, tak to jako doskakuje, ale tyjo, tohle... Tak, teď jsem docela zvědavej. Ty vole. Tak to... Viděli jste to někdy? Řekl bych, že jo. To prostě to viděli. Jo, asi. A moc krát jste to viděli. To je logo nějaký herní série? Tohle je logo, který je úplně z něčeho jiného než ze všechny ostatní loga. Není to nějaký middleware? Je to middleware, to jsi řekl dobře. Je to ADX, okay. Ten nástroj pro... Tak to vůbec bych nedal podle toho loga. 90, no, PlayStation 2, Dreamcast, GameCube, Wii, komprese zvuku, ukládání nějaká, nástroj pro ukládání audia. Zool. Dobře, to jsi mě příjemně překvapil. To bych nevěděl. Zool. Jsme rychlí. Teď jsem zdrav. To taky vím, no, jenom, že... Nevím, ale povědomí je to hodně. Tohle asi nebude mít tak... fáze odhalování, viď? Nemám. To je nějaký takový, jako to... Ne, jako Dolby, ale něco... Ne, to není samozřejmě, ale ty vole... To taky znám. Oh. To je součást nějakého názvu herního studia, ne? To je Sony Santa Monica.
Ne, není, ale ne, to mě taky něco takového. Ne, pozor, je to teda, jste úplně samá voda, je to hardware. Herní. Hardware herní, jo. Dá se říct herní hardware. No. Já jsem se podívat na logo Sony Santa Monica, nebudu samozřejmě na tohle a přemýšlím. Hmm. No, jako, okay, dobře, no, tak to je dost daleko. Mě to asi nenaskakuje, ne, ale neskočí. Taky... Tak já to pozradím. Je to něco starýho? Tohle je Valve Index. No, okay. To bych vůbec nevypotil. To je to, jak to nemám doma, nekoukám no, na jasný, to, no. To. Já jsem to logo, když jsem to viděl, já jsem ho vůbec neviděl, podle mě nikdy. Takový jsem asi stejně. Tak, ještě mám dvě loga, to byste asi mohli. Tohle je známý. To je logo nějaký hry, ne? Nebo je to tým? To je... Barvy jsou zajímavý. Jsou. OK, řeknu. Hele, ve mně to úplně jako evokuje prostě něco jako nějaký jako vydavatel indie her, ale... Já jsem si jistý, že to logo znám, nebo no to, že vím, o co jde, proto jako jistý. Se s tím nechci jako smířit a tady na to musím přijít, nezmíme se nechat jo, jenom jako podat. Jo, já můžu jako poradit, no, trošku. Protože oba dva jste vedle, ty říkáš hra a není to hra, ty říkáš indie firma... Není to časák? Ježiš, není to One Up? Ne. Ne, není to. Ale já si myslím, že modrý, podstatný je, že to je, není takový. Jako, že to vypadá jako starý, ale není. To je něco aktuálního. Že to je jenom stylizovaný. S tím bych vlastně docela souhlasil, protože jsem tady říkal, že mi to připomíná jako nějaký moderní vydavatelský label indie her, jakože v tom vidím i relativně nějaký retro moderno. No, takže s tím bych celkem souhlasil, ale Honza pro nás musí tam mít nějakou asi nápovědu. Já mám ještě jednu nápovědu, ale vlastně ještě vás zkusím. Ne, já si myslím, že bude lepší, když vám napovím, není to časák. Je to firma a je to starý logo. OK. A teď už fakt, jako na to asi přijdete podle toho písmena. Jako. U. Je to počáteční písmeno? No, Ubisoft. No, tak čtvrtý to není. A je to U? Je to V? Ty vole, mě to nenaskakuje. Co by to bylo jiný? Naštvaný. Tam no, byly jako některé ty úlovky, ale teď jsem mrzutej, že to nepoznávám. Tak já můžu ještě druhý, ale to už bude velká nápověda. No právě to ještě tak ne, to ještě chvilku, ještě nás chvilku nech trápit, diváci si můžu přetočit. A je to U? No, ty jsi, jako to už tady padlo. No, jestli, no, ale jestli, že... Je to U. Jo, je to takhle. No, je to U, no, tak Včko by bylo dole jinak. Ale... Tak když Honza naznačil, jako jestli to není V, tak proto se ptám. Jo, tak jsem tady nahazoval to... jako falešní stopy, jo. No, teď, jo, teď to ale... jsem právě takhle v tomhle smyslu, jako to Jirka komentoval, jak jsem to komentoval stejně, jakože co by to bylo jinýho než U. Tak. Nevím, fakt nevím. Tak já vám dám tu no jo, jenom, že to říkáš to. Fakt je to Ubisoft? Opravdu, tak takhle by bylo 86 až 90, tam, vlastně stejně jak ta Bethesda. Dneska by to bylo v pohodě, podle mě, bez toho teď to, teď to poznávám, ale upřímně, když se to, když jsem říkal, že si myslím, že to je něco nový a blabla, tak jsem si jako, není, že bych jako říkal, jo, to jsem věděl, ne, já jsem si myslel, že to je něco jiného, mě ten fond něco jako jiného aktuálního připomíná, ale to taky, samozřejmě neulovím, jako, mě nebo taky, ne, myslím. Kdyby tam nebylo to soft tím fontem, ale bylo to třeba dotažený celý takhle, Ubisoft, tak by to klidně mohlo fungovat i dneska. Je to prostě stejný. Ty jo, to bych neřekl. Jo. Jako ten... ne, možná Ubisoft, no, ale jako... nějaký stylizovaný hře nebo něco. No, no, jo, být... takhle trošku jako tam jsou. Fakt mi ten font hrozně něco připomíná jako mě nějaký. Ne, on... Hele, při tomto logo bylo používaný jenom podle mě v 8-bitových hrách jich, jo. Oni skončili v 90. roce, takže jako ale já fakt taky bych chtěl. Podle mě to ve hře se to neviděli. Určitě to viděli jedni na nějakých jako já nevím, jejich prezentacích vím, že to občas měli historicky nějaký schrnutí loga, ale že jako na hře z toho zřejmě fakt jako neviděli. Chtěl bych přijít na to, co by to připovídá taky. No nevadí. Dobře, tak. Mám ještě poslední logo. Jo, to je Spectrum Holobyte. Jo, dobře. Spectrum Holobyte, takže to je vlastně všechno. Dobrý. No, dobrý, Jirka se chytal, ty jsi máš, taky jako bojoval. Máš teď, no, máš teď nějakou verzi pro jako... lidi, co si... Mám to samý ty obrázky. Neznali, nehráli z hliníkovou lžicí. Cože? Jak? Jak? Co? Kde? Nějakou verzi prostě pro někoho, kdo se narodil prostě pár let po vás. A... Tak příště. Tak jo. Ale zase jsem si říkal, fakt tam ty věci jo, jsou dost obvious. Já jsem jo. se snažil tam dát, byl tam Gran Turismo, něco tam prostě bylo, Ico, tak jako pár věcí tam je. Ještě jsem tady si bral takhle, takovou jako, řekněme, bonus malej. Chtěl jsem vlastně jako říct pár věcí, pár jo, takových fun factů. Jo? Nevím, tohle, to já jsem o tom nedávno psal, je takový jako fun fact prostě zajímavý. Znáte to, ten vrchní část? Tohle vlastně je, vidíte, jak designer loga Wipeout, což je jako kultovní logo, jak ho vlastně udělal.
vzal úplně běžný font Eurostyle a všechny ty písmenka, úplně všechny, udělal z té osmičky. Jo. Jo, takže V je ležetá osmička, Ičko je ležetá vlastně osmička. Prostě super, to mě fakt fascinuje. Já mám k tomu to... ještě jeden fun fact, no. Že Eurostylem jsou napsaný na thumbnailu vidcastu to Vortex. Přesně. Číslo. A je to z toho důvodu, že on málo se to ví, ale Jirka je v přestrojení mistr světa ve Wipeoutu. A Eurostyle si vzal na Vortex. Ne, dal ho tam Zdeněk. Já si ho vidím. No. Je pravda. Je tak, protože ten font asi líbil, nebo nevím. Pak tady mám dvě loga, takový, jako řekl bych za mě, ikonický. Tohle asi nikoho nepřekvapí. A tady je prostě fakt jako symbol videoher. Neznáš, že se jako nedával do testu. Asi byste tušili. Tak George Opperman. Promiň, kdyby si ale třeba jako nám chtěl dát do testu Atari a vzal si jenom ten panel. Tu čárku, jo, to jsem mohl. No, tak a pak by jsem řekl, no jasně, to je Atari, to ví každý. Promiň, no, ale člověče, já si myslím, že i podle toho Ička by se to asi... Ne, to abych nepoznal, to prostě čára. Ička, ne, to je prostě čára. Jako kdyby vzal tu hokejku, tak asi už, ale oni tomu symbolu i říkají Fuji, myslím. Je to Fuji podle japonské hory, inspirováno jako vlastně pálkama Pongu, rozpohybovanýma. A ještě to má jako bonus, to připomínalo teda písmeno A jako Atari a nadizajnoval to pro Atari George Opperman. A pak mám jedno logo, který za mě je absolutně nejlepší logo. Je krásný, no. Jako vůbec v herním biznisu, ať už se to týká firem nebo her nebo hardwareu. Je to logo Nintendo GameCube, který jenom jsem tady chtěl znovu ukázat, protože já se prostě na něj nemůžu nikdy vydávat. To je prostě... Funguje jako 3D, funguje 2D, 2D je to vlastně G, 3D je tam ukrytý ten ta kostka, prostě tam fakt všechno. Přesně, jako dá se to říkat přesně, jako na jako kostku s rovnýma stranama, kostku s vnořenou nějakou částí, že s tím uprostřed. Jo, to je hrozně nápaditý, díky tomu světlu. A navíc mělo krásnou animaci doprovázející startí konzole v době, kdy zdaleka nebylo samozřejmostí, že by ten jingle byl animovaný. Tak jako skočilo, jo, krásný, jo. Prostě nádhera. No, takže to fakt, tak to jsem rád, že jsme se takhle trefili. Máte nějaký jako v hlavě ikonický logo, který fakt máte rádi? Ikonický logo, který mám rád, jo. Tak ten startup PlayStation, tak to jsou takový ty ikonický jako momenty, no, jo. No, tak tam ta zvučka hodně. Co máš, no, jako samozřejmě. No, jasně, ale tak něco jiného. Hele, jako ikonický nevím, ale prostě pro mě jako fakt jako symbolem 90, kromě jako bubble tapeu, tak to bylo THQ, že jo, logo, prostě takový to. Ne, počkej, to nebylo, ne, THQ, ale jo, ne, takový ten zvuk, ježišmarja. Ty myslíš to, nemyslíš to, já nemyslím, to tetování, ne, to vůbec. Já nemyslím, ale to asi bylo to THQ, ale jako vlastně nevím, jestli se takhle jmenovala technologie, no prostě při, jako, tyjo, to se nedá popsat. To můžete tady zkusit najít. Se prostě objevil, ono totiž byl nějaký middleware na zvuk, to nebyla jako společnost THQ, ale prostě... Bylo to, nebo THC, ne, THC to nebylo. THX, myslíš, THX, to je ten zvukový standard od Lucasfilmu, jasně. Jo, to. No, to není jenom ve hrách, to měli jenom, nebo teda to je naopak bylo ve filmu, THQ, že jo, a prostě naopak. Jo, THX, je to jenom některé hry tenhle standard měli, myslím, že to měl třeba právě ta Bondovka, jak jsem tady o ní nedávno mluvil, to Everything or Nothing a pár dalších, jasně, jako titulů, no. Jo, takhle, jak ti to prostě... No, no, taky to... No, to ani není ono, že? No, jasně, tak dobře. A pak Neversoft měl dobrý logo ještě. Když jsme hrávávali ten, jak se jmenuje? Jo, ty myslíš to propíchlý oko. Propíchlý oko, jasně. No, jasně. Okay. Hrál je Tony Hawk pro skater, tak přesně písičková, pěkně verzička. Jak tam propíchne to oko, tak... Neříkám, že to je ikonický, ale jako něco, co jo, já si by to slyšel. Activision jako... neměl nějaký jako super logo, ale na přelomu tisíciletí se mi líbilo, že dělal něco podobného, co dělal třeba LucasArts, a sice, že to logo vždycky doprovázela, ne vždycky, ale často nějaká animace spojená s tou hrou. U LucasArts víte, že tam vždycky ten panáček něco udělal a Activision měl něco velice podobného, že s tím logem interagovala prostě loď, postava nebo tak. Tady jsem si jenom vybral nějakou stránku, prostě ikonický loga, tak to jsou takový obvious věci a tady Doom samozřejmě je pro mě jako, taky jako dost takový to. Ten Half-Life, musím říct, to logo je taky jako dobrý, že vlastně symbolizuje jak tu hru, tak i v té hře vlastně má jako v rámci toho příběhu, že jo, jako Lambda, že jo, tak to tam jako je vlastně na zdech a všude. To nevím, dota to vlastně já k tomu moc tak jako nemám. To logo bych asi poznal akorát, jako jo, myslím, ten, podle ten, toho, no. Wipeout, tak jo, tak to je ode mě všechno. Dobrý to bylo, hezký. Nic jsem neuhát, ale dobrý. Taky jsi tam něco uhál, to Aiko si věděl. To parádně jsem udělal, až když jsi mi dal ze třech písmenek dvě, tak jsem to poznal. To je velký sukces teda. To si napíšu do deníčku. Nepocenu si tak. Přeškrtnu si jablíčko, jestli dneska potáhl. Dobrý, tak pojďme na další téma radši.
Dalším tématem v tomhle vidcastu bude rozjímání nad E3, protože E3 se blíží, má proběhnout, proběhne v červnu, myslím si, že nemusíme tady už ten podmiňovací způsob vůbec používat, ale pořád vlastně jsme jako netušili, nebo možná ani teď stále netušíme, ale už máme nějaké indicie, jak vlastně bude vypadat. Ve smyslu toho, jestli mi vůbec přijede, protože ty náznaky velkých společností, které bychom očekávali na této akci, tak nebyly rozhodně jednoznačný. A máme tady samozřejmě Sony, máme tady Electronic Arts, který bychom tam očekávali, ale nebudou tam. Ale máme tady třeba Ubisoft, který naopak prostě ano, my tam jedeme, ale vlastně ještě nevíme, co tam pořádně ukážeme a co tam budeme dělat. Teď se oficiálně otevřela registrace pro to, aby vystavovatelé mohli přihlásit svoje nějaké stánky, ale zároveň taky registrace pro lidi z branže herní, tak aby se mohli zaregistrovat a získat akreditaci a vstup. Tak jaký to vysílá signály? Co to znamená? Bude to normální E3, anebo to bude prostě experimentální jako E3, ochuzená o velký ryby a divná proto, protože bude zaměřená zejména na spotřebitele, což nebývala. No, experiment to bude v každém případě, to jestli bude úspěšný, to si netroufnu zatím jako prorokovat, nebo jaký bude hodnocení po té akci, ale myslím, že to budou mít pořadatelé, společně spolupořadateli, protože to není jenom ESA, ale je to ten Reed Pop, který se k tomu přidal a který vystřídal tu agenturu a pořadatelskou, která to měla dělat v období, než se objevil COVID, a ta přicházela ještě s tím kontroverznějším plánem, jak to bude festival osobností, influencerů, celebrit, a budou tam virtuální nějaký prostě hry zařazené, já nevím, co všechno, to nemá smysl ani opakovat. Zkrátka dobře, jako je to hned několikanásobná výzva, bych řekl, pro pořadatele. A s ohledem na to, o čem jsme tady mluvili v minulosti, nebo co jsem já jako říkal, tak si myslím, že mě nikdo nebude podezřívat z toho, že bych E3 nedržel palce nebo si nepřál, aby ta výstava zažila velký comeback a znovu se jako ujala nebo vybojovala ten titul, ne největší, ale třeba nejdůležitější nebo zásadní videoherní události roku, spojující hráče, firmy, toho bodu, který dostane videohry i do mainstreamových médií, tak jak jsem to vždycky říkal, že to je jeden z těch důležitých prvků, ale zkrátka dobře, já tu víru pro ten letošní rok docela ztrácím. Je těžký říct jenom pro ten letošní rok, protože si uvědomuji, že je určující, a pokud se ten letošní rok nepovede, tak neříkám, že další rok už ta akce nebude, ale mohlo by to znamenat potenciálně, že by mohl být ještě horší, nebo že by odstartoval nějakou nechtěnou spirálu, ale ačkoliv si velmi přeju, aby to bylo dobrý a aby se ten comeback povedl, tak ty indicie, které dostáváme, nejsou jako likvidační, to netvrdím, nelámu nad tím hůl, ale množí se spíš ty zprávy, které nejsou úplně... Neříkám, že automaticky znamená, jakože E3 letos bude na prd, ale pořadatelům to rozhodně nehraje do karet. To, že se naplňuje ta původně neoficiální informace, že tam pravděpodobně nebude ani jeden z výrobců konzolí, to by bylo poprvé v celé historii tohohle veletrhu. Videohry určitě nejsou jenom o konzolích, ale... Stačí vzpomenout na ty tiskovky, stačí vzpomenout na to, kolik místa tam zabírají, stačí vzpomenout, kolik ty výrobci tam přilákají dalších firm a kolik těch firm tam přijede právě, protože jsou tam ty výrobci a kvůli jednáním. To nepůsobí úplně dobře. Je samozřejmě fajn, že Ubisoft na druhé straně říká, my tam budeme, a já si nemyslím, že by hrozilo, že tam nebude jako vůbec nikdo, nebo že by to bylo složené jenom z neznámých firm, neříkám malých firm, ale prostě firm třeba, které nejsou, nepatří mezi ty největší. Myslím si, že je velká naděje, že tam dorazí prostě celý gigant Embracer se spoustou těch svých prostě větví, které by vydali vlastně už na vlastní veletrh, ani to nemyslím s velkou nadsázkou. Myslím si, že je velká naděje, že tam dojedou firmy jako Focus, Nakon, který mají taky spoustu her, japonský firmy, najednou můžeš říct pár firm, a kdyby se to potvrdilo, když by to bylo v ozovkách jenom, jako já nevím, Bandai Namco, Capcom, Sega, Square Enix, tak je to najednou už prostě zase mnohem zajímavější, ale bojím se, že budeme slýchat od těch firm to, co jsme doteď slýchali, častěji, jako spíš ne, budeme koukat, a myslím si, že bude velkou konkurencí pro tu E3 ty okolní akce. Buď online přenosy, které se ale jako nebudou chtít ani formálně, ani symbolicky s E3 propojit, nebudou ty firmy tam, ale třeba nebudou ani ochotní říct, jo, my jsme tady součástí nějakého E3 týdne, E3 měsíce, nevím, jak to mám nazvat, ale i ta fyzická, pravděpodobně fyzická akce, když zase nevíme, jaký bude mít parametry, akce, kterou uspořádá Jeff Keighley se svýma kolegama, která nemusí mít nutně zase parametry velkého veletrhu, může narůstat postupně, ale prostě odpoutá pozornost části hráčů, protože
jako je hezký říct, všichni můžou sledovat všechno, ale možná všichni všechno sledovat nebudou, jak to tak bývá. A může odpoutat některé ty firmy od té E3, protože Jeff Keighley může říct nebo toužit potom, aby ty firmy třeba vystavovaly jenom u něj. A jak to pak bude vypadat s návštěvou, to je samozřejmě další věc, a to zajímá i mě, co si o tom myslíte vy v tom ohledu, že vůbec třeba poprvé jeden z těch dní bude čistě určený pro hráče nebo pro spotřebitele, ale vzhledem k tomu, že se organizátoři tváří, že to jako zvládnou logisticky a organizačně vyřešit, tak to není jako něco, co by mi jako leželo v žaludku, jo, jako přesto, že jsem jako E3-ku vnímal jako odborný veletrh, tak pokud jí chtějí transformovat, tak chápu, že tohle je nezbytnou součástí toho, nebo tak, jak to vnímají, nemá smysl jako bojovat se lžící v ruce proti tsunami a OK, aspoň jako respektuju nebo chválím to, že se snaží třeba, aby se to výstaviště naráz nezahltilo i hráčema, i odbornou veřejností, a že se tam snaží najít nějaký balans, má nejdřív odborná veřejnost, pak nějak půl na půl prostě a poslední den zase bez odborné veřejnosti, aby jsme se tam všichni neušlapali. Tady k tomu jenom, já nevím, jestli se zaznamenali, minulý týden byl vlastně zveřejněný show floor, ta mapa, co tam bude, nebo ne jako ve smyslu, jak bude složená, jak bude rozdělená. Tam je hrozně zajímavý tohle, právě, že ty první, že vlastně East Hall a Kentia Hall budou pro industry a potom teda pro gamery a bude ještě West Hall a ta bude jenom pro industry. Takže já vlastně moc jako přemýšlím nad tím, co to vlastně znamená, jako co tam bude teda část jenom pro industrii, jo, jestli bude tam nějaká jako fakt jako kontraktační místo, kde teda nebudou jako stánky s herníma jako stojanama, tak to tam jako teda bude něco, co tam nechtějí pouštět hráče. Spíš mi dává smysl to právě to řešení první dva dny jenom industry, pak třeba jeden den nějaký jako mix a pak ještě myslím, že tam dokonce je... Jeden je exkluzivně pro hráče. No, jeden je, jo, to je 16. to je to sobota. Poslední, až, ano. A ještě ten třetí den je vlastně pro oba snad dohromady. Přesně. Jo? A první dva dny jsou teda industry. Takže je mi zvláštní, že ta West Hall vlastně bude jenom na ty první dva dny. Nebo teda takhle, že nebude vůbec pro gamery. A jsem zvedal, prostě vlastně to show floor jako neřeklo nic, kromě tohodle a nevíme, co tam bude za firmy. Jenom teda, že všechny ty tři haly budou obsazeny, což zase naznačuje, že jsou přiměřený jako optimisti a že se jim to podaří obsadit. No. Já si myslím, že ta neochota velkých společností nebo většiny velkých společností buď jet na E3 nebo se vyjádřit, zda tam budou či nebudou, pomíním tady Ubisoft, který potvrdil, že bude na místě, částečně pomíním i Microsoft, protože ačkoliv nebude přímo součástí toho veletrhu, myslím tím tak, jak to bylo v těch uplynulých letech, nebo aspoň tak to vypadá, a mají už naplánovanou svou showcase na 11. června, čímž jako nepochybně symbolicky prostě se stávají součástí toho programu. Tak já myslím, že to ale pro ten veletrh je chyba, že se to nepodařilo zlomit za tu dobu, kdy ten veletrh nebyl, kdy se nekonal, nebo se konal jenom digitálně, protože to nejhorší, co se může E3 stát, z pohledu zejména těch fanoušků, hráčů, a vlastně beru to v kombinaci s tím, že zájem ESI nebo agentur, který pomáhají organizovat, je tam ty lidi přilákat a mít tam ty hráče, máme pro ně samostatný den, lákáme je tam. Tak to nejhorší problém, co se může pro E3 stát, je, že se stane takovým jako druhořadým veletrhem ve smyslu toho, že tam nebudou ty největší vývojáři a vydavatelé. Já tím absolutně nesnižuju zajímavost nebo vliv prostě her od francouzských vydavatelů a tak dál. Absolutně vůbec. Ale já mám pocit, a bral bych to tak jako hráč, že kdybych jel se podívat na E3, na ten veletrh, tak jsem pravděpodobně člověk, který možná nepojede sám, beru to pohledem toho, že to bude taková show a chci tam vidět ty největší hry, chci tam vidět Call of Duty, tam chci vidět, prostě to hraju hodně a chci si prostě na to podívat, možná si to i zahraju. Jo? A vlastně, když tam pak přijedu a najednou uvidím, že tam ten Activision není, že tam prostě není Sony, není tam Microsoft, a najednou tam prostě vidím, možná zajímavý, ale pro mě, jakožto obyčejného hráče, kluka, který hraje sem tam pár her prostě za rok a bere tohle jako show, na kterou se jde podívat, a najednou tam nemám, tak mi to přijde, že je to jako chyba. Že je to něco, co jako může divácky nebo atraktivností trochu podlomit kolena nebo srazit ten veletrh na kolena, protože zatímco pro nás to bude pořád zajímavý, protože pořád nacházíme zajímavé věci i v menších titulech a rádi o nich píšeme, menších, a tím ani nemyslím menších, myslím o trochu menších, než jsou ty největší, tak prostě pro jako běžného diváka, na kterého to, nebo hráče, na kterého to cílí, aspoň z části, ten veletrh to nebude přitažlivý. Nebude ho to zajímat. Jo, fakt si myslím, a je to vidět i v chatech, prostě u těch různých akcí, které streamujeme nebo je sledujeme živě,
prostě tam ty lidi masově v 10 000 píšou jenom názvy těch největších her a chtějí tam vidět. A najednou je tam nedostanou, nebudou je tam mít. A samozřejmě letošní ročník se to nemusí nějak jako projevit, prostě ty lidi koupí vstupenky, bude to mít nějakou výtěžnost i finanční, ale možná už do toho příštího roku si třeba řeknou, hele, vlastně to nebylo nic moc. My jsme neměli ty největší tituly. Něco jsem zahlídl, něco jsem viděl, nebo jsem fanoušek něčeho, jo, takový lidi určitě jaký existují, ale prostě mám fakt pocit, že pokud se to ESE a těm dalším organizátorům jako nepodaří zlomit a nepřilákat tam ty fakt velký výváře, jako to bylo ještě před, já nevím, třeba 7-8 rokama, nebo něco takového, nevím, kde přesně nastal ten zlom, kdy tam přestala jezdit Sony a přestala tam mít stánek Microsoft a tak dál, takže to prostě bude chyba. Že to jako nepomůže tomu veletrhu a zůstane někde na půl cestě a pak zase budeme řešit, pro koho vlastně je a kdo tam má jezdit a tak dále. Takže jako já to vidím jako docela vážný problém, nebo jsem takový skeptický vůči tomu. Já myslím, že to nebude jako vlastně ta E3, tak jak ji ty hráči mohli vnímat, že si tu akci představovali, pokud tam nemohli vyrazit dřív, jaký ty média popisovali a mohlo by se to jako hrozně ten rozpad té akce urychlit, protože mimo to, co jsi říkal ty v tom chatu, že vidíš prostě zmínky o těch největších hrách samozřejmě, tak já jako vidím, s jakou jako často až nelibostí návrat E3 hráči vnímají, jako kdyby už se spousta lidí ani netěšila a neříkám přáli E3, aby skončila, ale prostě byli k tomu lhostejný, k tomu comebacku a říkali si, hele, to je obnošená vesta, to je překonaný, je mi to úplně jedno, to nemá šanci uspět a to se jako urychlí s ohledem na to, jaký ta akce má parametry. Chci říct, kdyby bývaly tam ty firmy přijeli, kdyby to vypadalo nadějnějc, tak by bylo snažší samotní hráče, ne nutně jenom návštěvníky, ale hráči celého světa přesvědčit o tom, že E3 si zaslouží ten status znovu získat, udržet si ho, pokračovat, ale pokud se to naleptává po tom covidu už takhle během těch příprav a ozývají se ty samotné firmy, které držely tu E3 vlastně do poslední chvíle. Že jo? Příklad je právě to Nintendo. Nintendo vás nemusí zajímat třeba vás osobně, ale určitě nepochybujete o tom, jaký má velký vliv, nebo jste zaznamenali, jak tradiční loajální partner to byl, tak to prostě podle mě je strašně špatný signál a utvrdí to ty lidi, co o E3 jako o celý akci pochybujou. Tím spíš v tom, že si to všichni už dneska chtějí udělat sami a online a tak dále, všechny tyhle ty teze, co tady už v minulosti byly, ale hlavně pokud to nebude jako top akce a obejde se právě, nebo bude se muset obejít bez těch firm a podobně, tak je pak otázkou, jako co vlastně nabídne tak exkluzivního, ať už médiím, lidem z biznisu, vývojářům, vydavatelům, nebo konec konců těm návštěvníkům, čím se pak bude lišit od Gamescomu, který notabene může nabídnout totéž, nebo dokonce i víc firem, ale každopádně ve větších proporcích. A neříkám, že větší je automaticky lepší, ale nakonec to může být ten Gamescom a podobný akci, který můžou mít i zajímavější line-up. No, já vlastně nechci zrovna tady vytahovat argumenty. Myslím, že jsme tady o E3 měli už jednu debatu na loni, ne? Minimálně, no. Tak jako vlastně se k tomu nechci moc vracet, ale dobře, zkusím. A vlastně s váma souhlasím, ale úplně. Jenom se pokusím vnést jako na světlo nějaký jako nový argumenty trošku. Ještě teda předešlu, když jsem dělal nějakou já svoji prognózu, tak spíš jako ve snaze opravdu oponovat úplně všem ostatním, protože nevidím nikoho jako na trhu, v prostoru mediálním, kdo by tu E3 jako viděl jako pozitivně, tak jsem si říkal, tak já myslím, že dobře, já teda typuju, že se tam něco ukáže hezkýho, že to vlastně nebude takový průšvih, jak to vypadá. No, ale je to opravdu jenom spíš jako přání od se myšlenky. Ale tak to asi taky nemyslím, že by to jako nemělo takhle být. Jo, nebo jako, no ale by... já fakt doufám, že to prostě bude, že to dopadne vlastně líp, než to čekáme, nebo než to opravdu vypadá. No. A znova teda se musím aspoň trošku vrátit k tomu formátu té E3, jak ta výstava vznikla a proč vznikla a jak fungovala a jak je to vlastně potřeba jako změnit. A že ta představa, ta rigidní představa, jak vidíme E3 a jak jsme tam jezdili rádi a jak jsme to jako i sledovali jako hráči, tak vlastně je potřeba ji prostě renovovat. A chci to jenom znova říct, že to byla akce ESI, která to používala jako způsob, jak vydělat peníze na svoje lobbystické aktivity a vůbec aktivity v jako mediálním prostoru, aby prosazovali věci, které bylo potřeba prosadit v Americe. Takže ty poplatky za to byly extrémně vysoké. Ty firmy se na to dlouhý léta hodně jako stěžovaly. To je jedna věc. Další věc, co chci říct, je, že velký důvod, proč existovala E3, byla distribuce, distribuční část, kontrakteční, jakoby část toho, že tam jezdili prostě obchodníci a na základě těch her, který si zahráli prostě v červnu, tak si udělali objednávky na prosinec a tohle z principu vlastně dneska jako zmizelo téměř úplně. Neboli, i když už jenom jakoby ty prodeje fyzických kusů se redukovaly na 20%,
na konzolích, jo, za ty léta. Takže je to něco, co to taky jako implikuje nějakou změnu o médiích a potřeby médií jako psát a možnosti, jak ty informace dostat jinou cestou, to asi jsme tady už jako probali hodně. Asi se shodneme na tom, že prostě to není tak úplně takový, jak to vypadalo, jak to bylo před 10 lety. Ty možnosti jsou jiný prostě v době internetu, rychlého internetu, v době těch propagací. Samozřejmě pořád asi stejně jako vidím tu nenahraditelnost toho popovídat si s tím člověkem jako naživo, zahrát si tu hru naživo, to samozřejmě, ale je to prostě už to není taková výjimečná věc jako tehdy. Takže tím chci říct, že vlastně já jsem za tu změnu rád a jsem strašně zvědavý, jako k jaký změně dojde, protože to, že tam teda avizovali jasně, že tam budou dvě velký ty haly plus ta Kentia malá, to vlastně svědčí o tom opravdu jako velkým optimismu, že to jako naplnějí. Jak to chtějí naplnit? Jo? Nějakým jako opravdu jako obsahem mířením na hráče, inspirujou se. To je to, co jako kudy já si myslím, že to by to množství samo o sobě asi jako nikdo nespochybňuje, ale není ničí zárukou, že na Gamescomu je prostě 7 nebo 8 hal a neznamená to automaticky, že jako ve všech najdeš něco, co tě zajímá, nebo že tě zajímá. Mě zajímá kolikrát i věc, která je utopená v úplně jako minihale, nebo ne minihale, ale třeba velký, ale na nějakém ministánku, ale nebejvají to teda, přiznejme si otevřeně, ty věci, po kterých jako hráči pasou, nebo který pak tu akci jako prezentují v médiích. No. No jasně, taky je potřeba připomenout, že ta spolupořadatelská firma, která to dělá pro ESU, pořádala PEXy. Jo, kromě jiného vlastně jako Star Wars a že má jako docela slušný jako renomé. No. A ty PEXy jsou vlastně jako přesně ta cesta jako tý opravdu consumer oriented nebo prostě akce orientovaný na hráče, kde bych já tu E3 vlastně neviděl úplně nerad, jo. Samozřejmě prostě bylo by hezký tam mít ty firmy. Já si myslím, když to mám shrnout, já tu letošní E3 vidím jako nějaký moment, nějaký rok tý transit, jak to říct v češtině, nějakého přesunu někam. Přerodu, přesně. Mm. Nějaký jako mezistupeň, kdy se samozřejmě se ukáže, jestli ta konkurenční projekt, jestli to zvládne hned letos udělat dobře, tak to asi pro trojku nedopadne, kdo ví jak, ale pokud by ta letošní akce ukázala, že tady nějaká cesta je, nějaký světlo v tunelu, já bych jí přál, aby to urvali a aby to prostě za rok bylo výrazně lepší. No. Tak to se na tom se asi taky shodneme, neřekl jsem nic jako objevného. Ale ne, to ne, jako já prostě jenom fakt si myslím, že a tohle je jasný, že jako prostě tím, že se to jako takhle, je nutný fakt to odlišovat ve smyslu toho, jakýma očima na tu akci koukáme. Myslím si, že všichni tři, co tady sedíme, bychom měli na akci, kde prostě jsou i menší vydavatelé, menší vývojáři, přesně jak Jirka říkal, něco, co tě zaujme na malém ministánku, ve velké hale a tak dál, protože je to naše práce, baví nás to, baví nás i jako objevovat ty věci a pořád tady nemluvím o nějakých malých indie hrách, o kterých si do té doby neslyšel. Já se prostě bavím normálně o jako dvou, ale i třeba k 3Ačkových hrách, jenom to prostě není ten jako mainstream, ten hlavní proud, který si ty hráči prostě v noci, když je probudíš, svědomím toho, co letos vychází, jak je nezačnou vyjmenovávat takovýhle věci, ale přesto to můžou být super záležitosti. Ale spíš mi jde prostě o to, že pohledem těch hráčů, a to já vlastně nemyslím nějak zle, jo, prostě když seš člověk, který jako se o to příliš nezajímá ve smyslu novinek, zpráv, dění a tak dál, a fakt prostě hraješ velký mainstreamový tituly, máš doma Xbox, máš doma PlayStation a prostě víš, že letos vyjde FIFA, vyjde Call of Duty a taky prostě víš, že vyjde God of War a prostě vyjde něco tamhle a takhle, tak no, na Xbox to nezahraješ, tak máš na PlayStationu, ale jde mi o to, že prostě tyhle lidi očekávají, že na největším herním veletrhu, takhle ho můžou klidně vnímat v Americe, nebo prostě jednou z nejvýznamnějších herních veletrhů, prostě tyhle hry budou. A když tam nebudou a bude z toho taková jako druholigová akce, když to řeknu jako sportovní tématikou nebo sportovní terminologií, tak prostě oni budou zklamaný a nebudou mít zájem tam jet znovu. My, co by jako vývojáři, co by novináři, rádi přinášíme zprávy i o těchto těch jako menších titulech, nebo titulech, které nejsou úplně v té nejvyšší lize, ale přiznejme si, vždycky ty informace velmi rádi z těchto veletrhů doplňujeme těma informacema o těch nejočekávanějších hrách. Prostě je to taková symbioza, je to jako vyvážený. Takže prostě když tam nebudou, tak budeme trochu zklamaný i my, protože to naše zpravodajství třeba nebude mít takový dopad.
A já myslím, že tohle řeší, samozřejmě poměrově vztaženo na velikost těch jednotlivých projektů, magazínů, webů a tak dále, vlastně úplně všichni. A když tady bude separé prostě akce od Nintendo, která prostě nutně nemusí být v době E3 a nutně nemusí být ani v Los Angeles, ale bude to prostě nějaká akce, na kterou je někdo pozve a dá jim ty možnosti, které s E3 byly spojené, to znamená hry si vyzkoušet, s někým si popovídat, udělat nějaký výstup, tak si řekneš, proč mám jezdit na E3, když to Nintendo je jinde? Já potřebuji na Nintendo. Tak jde na Nintendo. Nebo přesně, EA už to dělá taky roky, nebo dělal roky předtím, než to jako proběhlo. A ty si najednou prostě celý lineup EA her měl úplně bokem. Musel jsem tam mít speciální pozvánku a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže vlastně jako to rozdrobení a odliv těch velkých společností prostě není dobrý ani proto, že z toho chtějí mít akci zaměřenou částečně na hráče, ale není to dobrý ani z toho pohledu těch novinářů. Prostě ty nedostaneš ten celý servis, za kterým tam jedeš do toho jednoho bodu v tom roce, pro nás Evropy navíc spojení jako s velkýma finančníma nákladama, a prostě to nedostane. A to zase nepomáhá té E3. Já tady nejsem jako hrobař, jo? Já bych vlastně byl strašně rád, kdyby to bylo aspoň takový jako před tou E3, před tím covidem, já se omlouvám, před tím covidem, kdyby tam aspoň jako jsme mohli akceptovat, teda dobře, jak tam není Sony, tak dobře, ale všichni ostatní tam nějakým způsobem jsou. I ten Microsoft má hned přes ulici vedle vlastní prezentační místo, takže jsem jako v jiný hale v podstatě, ale vlastně jsem na E3 u Microsoftu. A mít tu možnost to jako vzít fakt z gruntu. Mít prostě přístup ke všem těm titulům. Malým, velkým, na jednom místě, během jednoho týdne a hotovo. Ale když to nebude, tak já si fakt myslím, že ta E3 tu cestu ztratí. Že to prostě přestane být relevantní. A to si myslím, že je to asi nejhorší. Protože prostě najednou zjistí, že ti od nakonu stačí vidět jenom prezentaci anebo jet na dílčí preview akce nějakých her. Jo? A tak dále. Mohu tak pokračovat. Takže toho já se nejvíc bojím. To je moje největší obava a největší jako skepse vůči tomu, že se ESE nepodařilo prostě zamknout a přilákat tam ty největší hráče, aby udělali tu show a aby tam díky tomu vznikl prostor i pro ten zbytek. To je prostě moje největší obava. No, otázka, jestli ty další firmy právě neváhají v návaznosti na to, že málo třeba slyší vzájemně od sebe ty impulzy pozitivní, ano. My tam jedem, ale ve výsledku toho skáčou ty videohry a samozřejmě bude na tom bitá ta akce, kdyby právě tou vzájemnou nejistotou, tou neochotou v čase k tomu přihlásit, ostatní ztratili třeba tu důvěru, protože kromě toho naleptávání té pověsti, tak jak jste o tom oba mluvili, si myslím, že druhotným efektem je, že to není, že se to jako někde zastaví a tam to jako zamrzne a bude tam jenom míň firem, ale proč jich bude míň, tak příští roky přijede ještě míň a ještě míň, jako, nebo těch velkých, protože vzájemně se budou ovlivňovat, ať už vědomně nebo nevědomně. A ESA tomu taky nejde naproti, protože celkem přirozeně chápu, že není v lehké situaci, ale na ty pořadatele média hodně tlačí už několik měsíců, aby aspoň naznačili ten line-up těch firm, jim se do toho jako nechce a tím, že se jim do toho nechce, tak roste to podezření, že nemají jako co říct a já určitě jsem přesvědčen, že tam ty firmy budou, tak jak jsem o nich mluvil na samém začátku, jo, že to není jako, že tam nikdo nechce jet a bez zbytku jsem oddaný té myšlence, že ty haly naplní a hry tam budou a bude tam spousta nakonec těch jako důležitých firm, ale ty caviky okolo toho nasvědčují, že ty firmy se buď ještě nerozhodly, anebo se jich nerozhodlo dost na to, aby prostě Readpop nebo ESA ty spekulace utly úplně jednoduše, tím nejjednodušším možným způsobem. Ukázat prostě tím, že řekneš, tyhle firmy už jsme podepsali. A oni to udělají. Ale skutečnost, že to nemůžou udělat ještě teďka, si já vysvětluji jediným možným způsobem, protože tam mají prostě málo těch firm, nebo je tam nemají. Prostě nechtějí teďka říct, my jsme potvrdili tři firmy, bude to Konami a prostě tady dvě další. Prostě čekají, ale to samo o sobě to čekání samozřejmě není dobrý signál, protože ty další firmy určitě mají zákulisní zprávy, nečekají na to, co si přečtou na IGN nebo v tiskovkách ESI. Určitě se díky kontaktům orientují vzájemně, co ty ostatní firmy chystají, ale je to jeden z rozhodujících faktorů. Když v těch firmách seděl, tak neříkám, že to je jediný faktor nebo jediný, čím bych se řídil, ale určitě bych si klad otázku ve velkém studiu, který je to schopný zorganizovat, nebo u většího publishera. Pojedeme tam? No a jak jsou na tom ostatní? Je tam prostě, já nevím, byl bych Devolver Digital, abych se ptal, co ostatní, jako já nevím, Tiny Build, nebo co, jak jedou tam, nejedou, kdo tam jede, prostě, kolik to bude stát, prostě, no oni neví. No tak počkáme, ne? Nebo jako, a co bychom tam vlastně mohli ukázat? Jo, už bych byl opatrnější. Tak ono taky, jsou takový jako spojený nádoby, že i ty vystavovatele asi trošku čekají na to, jaký bude zájem.
a ten zájem bude zase na to, jaký, no, bude, to, jasně, jaký, no, bude se to bude. Takže prostě všichni to tak jako tlačí dopředu a ta SA. Ale zájem, jak jako, říkáš, no, zájem asi dělat. Bude to, já bych se nebál, že jako novináři nepřijedou a lístky se neprodají. Ta hala je tak malá, to místoviště, že ta kapacita bude bez zbytku vyčerpaná. Jako dřív, než se nadějou ty lidi, tak jako dřív, i když tam pustí těch hráčů víc, tak to si myslím, že o to ty firmy strach mít nemusí, že by tam přijeli a lidi se o to nezajímali. Ale možná tam přijedou, přijdou i ty lidi, ale možná se to nestane tím středobodem toho herního světa v tu chvíli, tak jak na to všichni byli zvyklí, že všechno ostatní bude bokem, nic nevychází, nebo v podstatě nic, až na anomálie, který si pak všichni pamatujou, typu, já nevím, že Arkham Knight vyšel uprostřed E3, protože všichni se soustředí jenom na E3. Protože si lidi řeknou, hele, něco bylo před, kýli bude po, třeba plácám, jo, do toho nějaký Microsoft, Nintendo říká, že bude za měsíc, a bude to asi tak jako rozplizlý do nekonečna. No, máme 3 měsíce přesně, tak můžeme doufat, že se to... 9. No jo, hustý. Pondělí bude. 13. No, já jsem tak, zvědavej. No, nevím, prostě vůbec to nedokážu jako rozklíčovat, to jsem fakt zvědavej, no, prostě... Zachrání to Ubisoft se svým nějakým monster stránkem, nebo nevím, prostě. A tam budou i ty ostatní. We will see, jak se říká, ano, přesně tak. No, i pro nás je samozřejmě velká lotinka a věc, kterou musíme tady nějak jako vymyslet a odhadnout, co je ten správný postup. Tak ta registrace je to ta nejdůležitější část, že jo, spíš jde o ty letenky, o ty investice do tohohle. To no, tak ale i časový, že jo, tak z našeho pohledu je to velká jako logistická organizační výzva, prostě protože jsme malej tým a když jeden nebo spíše dva lidi prostě sednou na 12 hodin do letadla a tak dál, tak prostě vždycky musíme něco obětovat a vždycky se ty věci obětujou s nás, když víme, že naopak něco získáme. Docela blbý je obětovat, když nakonec nezískáš, nebo nevíš, jako, pro co si tam jedeš. Navíc je to docela nákladná záležitost. Kromě jinýho. No. Kromě jinýho. A nejenom časově, ale právě i finančně. No, to jsou prostě věci, no, které se musí řešit. Máme k tomu ještě něco, co bychom mohli dodat a ještě posunout tuhle debatu ke hvězdám, do výšin? Někam? Já bych řekl, kašlem na E3, jedem na Tokyo Game Show. Ta sice možná, dobře, tam taky nebudou ty firmy, ale zase jsme tam ještě nebyli. Hele, já do Japonska bych fakt rád, no, znova. Já opravdu si potřebuji dát ve Fuunji ramen svůj cukemen za 1200 jenů a dost rád bych do toho Tokia zajel. Samozřejmě teda to výstaviště je trochu dál od Tokia, ale to tak na ramen do Tokyo Game Show, na Tokyo Game Show. Tak jo, tak to je všechno. Pojďme na rozhovor s Jardou Švalchem. Naším dnešním hostem je historik Jaroslav Švelch. Ahoj Jardo, vítej u nás. Ahoj, díky za pozvání. Ahoj. Moc krát díky, že jsi přijal pozvání k tomuto rozhovoru. Budeme si povídat o tvý knížce Jak obehrát železnou oponu, což je titul, který je nově k dispozici v oficiálním českým překladu v češtině. Hráči si můžou přečíst tuto knihu i v případě, že nerozumí třeba tak dobře anglicky, aby se pustili do toho originálu, protože ta hra původně v angličtině vyšla. My tady často mluvíme o hrách, ale... Řekl jsem hra. Přesně, ale to je, myslím, věc, která je jako zřejmá a jasná, protože ty hry jsou tady... Jako kdyby těch her tady bylo málo, jasně. Ano, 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 je to tak, přesně. Diváci to určitě pochopili přes mé blábolení. Já začnu právě u toho překladu, u toho originálu, tím, co musí většinu diváků napadnout, přestože mi jasně, že si na to odpovídal a dost pravděpodobně si na to odpovídal naposledy v rozhovoru, který jsme tady dělali společně ve Vortexu, ale zazní to musí. Proč si původně tu knihu napsal v angličtině? Je to prostě proto, že jsi na to pohlížel jako na vědeckou publikaci a ty informace si třeba primárně chtěl dostat do zahraničí, kde to povědomí o československé videoherní historii je samozřejmě nepoměrně menší? Jo, určitě je to částečně kvůli tomu. Tak já jsem prezentoval nějaké části toho výzkumu na různých konferencích mezinárodně a lidi to hodně zajímalo, protože tehdy se o té historii počítačových her v Československu a vůbec za železnou oponu vidělo hodně málo. A ti lidi z toho byli docela nadšení a v té chvíli zrovna vznikala ta edice Game Histories v tom vydavatelství MIT Press. A to je jakože hodně prestižní vydavatelství a mít tam knížku je taková jako velká sláva. A zrovna ti editoři té série byli jakoby o tom otevření takovou knížku publikovat. Tak jsem si říkal, že určitě tuhletu jako šanci nemůžu nějak promarnit. A já jsem tehdy vlastně od začátku přemýšlel, že by ta knížka měla být v češtině, aby si tady ji lidi mohli přečíst, ale tohle to byla taková šance, prostě, kterou jsem nemohl zahodit, takže jsem začal vlastně celý ten text
přepisovat do angličtiny a přizpůsobovat ho těm zahraničním čtenářům a teda ta knížka nejdřív vyšla v angličtině. Ta vyšla v roce 2019, to jsou už 4 roky, to budou 4 roky. Můžeš nás vzít teda do toho procesu zase, řekněme, zpětného překladu nebo přípravy toho českého textu? Pracoval jsi na tom celou tu dobu, nebo to zabralo nějakou kratší část, aby si tím samozřejmě dělal spoustu jiných věcí? Jo. Takže jak to dlouho trvalo? A pak samozřejmě se určitě dostaneme i k tomu, za tam přišly nějaký revize nebo nějaký doplňování. Jo, jo. Ten proces byl docela dlouhý, delší než jsem čekal, asi než kdokoliv čekal, ale to bylo z různých důvodů, že taky do toho vstoupil třeba covid, takže ten překlad třeba nešel tak rychle, jak bychom si byli představovali. Je tam několik změn teda oproti té původní verzi. Jasně. Je to rozšířený vlastně o ty věci, které já jsem mezi tím, než jsem skončil práci na té anglické knížce, zjistil. Takže já jsem mezi tím psal nějaký další takový menší třeba studie. Třeba jsem psal něco o hyperlokálních hrách v Československu, pak jsem dělal ještě nějaký další rozhovory, které teda v té české verzi už jsou. A já jsem chtěl, aby ta česká verze byla taková definitivní, prostě director's cut, prostě verze, kde to všechno bude. Ty věci, které třeba v angličtině jsou různě roztroušené, aby v té české knížce všechny byly. No. Takže tam určitě jsou věci navíc, jsou tam aktualizované nějaké informace. Taky se třeba stává, že ty počty her, třeba dochovaných československých, se zvyšují postupně, protože ti fanoušci jakoby digitalizují další hry a ten počet stoupá. Archiváři jako pilně pracujou, takže se objevují pořád nové věci, takže jsem vlastně přepočítal všechny takové ty statistiky, kolik těch her bylo a tak dále. Mělo by tady taky zaznít, že ty jsi tu knihu nepřekládal z angličtiny zpátky do češtiny sám, jak by mohli diváci předpokládat, ale požádal si o pomoc kolegy, přestože si na to pak na ten výsledek nějak dohlížel a korigoval. Řekni nám prosím o tom víc a právě by mě zajímalo i na ten začátku, proč jsi vlastně rozhodl svěřit to někomu jinému, nepohlídat si to tak říkajíc od A do Z. Jo, no já jsem si to nakonec pohlídal, ale já jsem vlastně, když jsem se o tom rozhodoval, tak jsem si říkal, že radši ten svůj čas budu věnovat nějakému novému výzkumu, nějaký nový práci, než abych překládal svou vlastní knížku, což by pro mě byla vlastně dost nudná práce taková. A naštěstí mám kamarády překladatele, protože jsem sám překladatelství studoval, teda paradoxně, kteří mi jako pomohli s tím. A oni za to byli normálně zaplaceni, prostě za tu práci. Já bych za ním byl taky jako vlastně zaplacený, kdybych ji dělal já, ale říkal jsem si, že radši prostě to budu věnovat tu energii něčemu jinému. Takže to překládala Petra Jelínková a Daniel Dolenský, což oba dva byli moji spolužáci. A Petra hodně rozumí těm reálím těch 80. let a Dan Dolenský zase rozumí dobře hrám. Takže se, myslím, nějak doplňovali a vlastně Petra spíš překládala ty kapitoly, které byly kontextuální, jako obecně o tom, jak to bylo v Československu, a Dan potom spíš překládal ty kapitoly, které se týkaly konkrétně her. On sám tedy jako i vlastně hrál prostě v 80. letech, nebo na začátku 90. let, prostě na 8-bitových počítačích. A musel si do toho nějak nakonec zasahovat, protože si to chtěl vyladit, aby to znělo jako od tebe, anebo třeba i právě stran té faktografie, že tam mohlo vzniknout, vůbec nechci říct, že by ta práce byla špatně odvedená, ale nějaký prostě nedopatřením, nějaká faktografická chyba, kterou si třeba korigoval. No, určitě tam vznikly nějaké nedopatření. Já jsem to nakonec všechno vlastně nějak redakčně zpracovával a přepisoval vlastně docela dost. Jsem rád, že oni to jakoby nějak strpěli. Oni s tím teda počítali od začátku, že to tak bude, jo? Ale já jsem to hodně přepisoval tak, aby to znělo, jako kdybych to napsal já, abych se s tím jako nějak mohl 100% ztotožnit. Často to znamenalo jakoby docela dost přepisování, protože když to člověk píše anglicky, tak ten jazyk má trošku jiný rytmus a někdy tam člověk vloží nějaký slova, třeba jenom proto, aby se to dobře četlo, ta věta. Jo? A potom, že ten překladatel, protože ctí ten originál, tak on to přeloží všechno, včetně těch věcí, které tam jsou jakoby navíc. A potom v té češtině to zase zní třeba nějak špatně nebo kostrbatě, nebo je tam něco zbytečného, takže to jsem jako se nějak snažil vyladit. Taky jsme z toho vysekali takový ty vysvětlování toho, jako těch reálí, jakože detailní vysvětlování toho, co byl jako pionýr a co bylo komunistická strana, co se stalo v srpnu 68, tyhle ty věci pro zahraniční čtenáře musely být jako docela dobře detailně vysvětlený,
pro český nebo slovenský čtenáře to není až tak nutný, tak jsme to jako docela dost zkrátili. No. Ale přesto tam vlastně ty vysvětlovky jsou, že zůstávají, protože předpokládám, že to budou číst i řekněme dříve narození, teda pardon, později narození, tak to myslím, tak jo. Aby měli ten přehled. Mě zaujalo, samozřejmě to pochopitelný, že se to neustále vyvíjí, neustále se objevují, jak si sám říkal, nový tituly nebo nějaké nový zjištění, tak můžeš nás vzít i do tohohle z toho procesu, jestli tam bylo něco, nějaký špek, co si objevil, nějakou věc, která můžeme takhle říct, jako trestu hodně chybí v té anglické verzi, ale z těch pochopitelných důvodů vznikala dřív. To se tě určitě ještě nikdo neptal, vejte, jako otázka prostě. Já myslím, že to je... Dobře. To je ne, dobrá. Ona je dobrá, ale prostě... Dobře, no. Okay. To je dobrá otázka, protože to, myslím, že nějak ilustruje tu hodnotu té české verze. No, je tam pár věcí navíc, které jsou, myslím, docela zajímavé a zásadní. Myslím, že jsem tam opravil nějaké jako faktické chyby, které byly v tom originálu, ale teď přesně nepamatuju, které to konkrétně byly. Vždycky se prostě nějaká chyba letopočtu nebo v jméně se občas najde. Myslím, že tam píšu o jednom slovenským člověku, který jako byl hodně aktivní na demoscéně, Slavomír Lápsky, protože je Slovák, tak jakoby jsem to jeho jméno zkomolil jakoby na český Lapský, jo? Takže to byla třeba jedna taková chyba, tak jsem s omluvou teda Slavovi v té české verzi, že to správně. A co se týče těch dodatků, tak třeba jsem udělal rozhovor s Karlem Papíkem, který vlastně dělal hry v 80. letech, třeba jako Mrazík, což je jako zajímavá taková subverzivní hra, která tam vlastně v té anglické verzi zmíněna nebyla. Pak jsem tam přidal nějaké další příklady, třeba tu hru TOL, která je taky jako celkem zajímavá, to se odehrává v prostředí teplárny Olomouc. A napsal jí člověk, který dělal strojníka v teplárně Olomouc. Takže psal o svých vlastních zkušenostech. ta v tom originále nebyla. Já jsem o ní nějak jako viděl jenom celkem jakoby mlhavě, ale potom jsem se o ní dozvěděl nějaké jakože bližší informace. No. My se taky dost podrobně zajímáme o nejrůznější herní mýty, myšleno prostě různý fámy, který svět videoher obestupují, a to i ty zahraniční, tak by mě zajímalo, jestli právě si narazil na potřebu demitizovat něco, nebo že si třeba dostal nějakou stopu, indíci, něco, o čem se mluví, ale ty si dodatečně vlastně zjistil, že se to nezakládá na pravdě, protože ta detektivní práce tvoje, to mě zajímá i z toho důvodu, že ono se to nezdá být tak vzdálenou historií, když porovnám nějaký třeba výzkum sahající do minulých století, ale ta stopa může, přestože se bavíme o digitální technologii, vychládat relativně rychle, protože to třeba není tak dobře zdokumentovaný. Tak jsou nějaký mýty, které se docela často opakují, které je třeba uvést na pravou míru. Myslím si, že jedna taková věc, která se hodně objevovala v herní žurnalistice, bylo to, že vlastně první komerční hra, která u nás vyšla, bylo Tajemství oslího ostrova v roce 94, ale to jakoby není úplně pravda. Ona to byla třeba možná jedna z prvních komerčně vydaných her na PC, jo, ale už předtím se vydávaly tady komerčně hry pro ZX Spectrum a Didaktik a byly tady firmy, které vydaly prostě desítky titulů jako Ultrasoft v Bratislavě a Proxima v Ústí nad Labem. Takže to je takový mýtus, který se někdy opakuje, není úplně správný. No. A potom jsou takové jakože maličkosti, jako třeba, že třeba v nějakých těch databázích je uvedený nějaký rok vydání u nějaký hry, ale vy potom jakoby zjistíte, že to tak reálně nemohlo být, prostě, jakože ta hra v ten rok nemohla být. A myslím, že to týkalo třeba té hry Pishquarks od Patrika Raka, kde jako někdy bylo uvedeno, že z roku 89, ale potom jsme jakoby vlastně došli k tomu, že to nemohlo v roce 89 ještě být, vlastně, že to vyšlo zřejmě v roce 90. Teda. Ta kniha je velice obsáhlá, už byla v té původní verzi, teď je ještě doplněná, je to prostě lexikon toho, jak to tady ve smyslu her relativně nedávno, ale jak říkal Jirka, už vlastně docela dávno bylo. Máš pocit, že je ještě co zjišťovat v nějaký větší míře, nepochybně ta práce historiků, jak jsi zmiňoval, tady pořád je, ale máš prostě pocit, že se to ještě dá nějakým způsobem posouvat a nafukovat? Já si myslím, že určitě ta práce historika asi by nikdy neměla končit. A to jako ze dvou důvodů. Jednak teda pořád se může objevovat nový materiál, můžou se objevovat nové hry, které doposud jako nebyly digitalizované, můžou se nacházet nový nějaký materiály, třeba tiskový, nějaký zápisky nebo nějaký klubový zpravodaj, prostě nějaký dokumenty. A to je jakoby jedna věc. A druhá věc je, že třeba můžou přijít nějaký nový interpretace toho, jakože se na to podívá někdo nějakýma jinýma očima za nějakou dobu
bude ho tam zajímat něco jiného, prostě třeba nějaký jiný témata než mě. Já jsem to viděl nějakou svou optikou. Jasně. Viděl jsem, jako co mě na tom přišlo zajímavého se svojí nějakou historií a nějakým jakoby backgroundem, co mám, a někomu jinému třeba zase bude připadat zajímavého něco jiného. Je tam něco, co bys označil za nějaký jako leitmotiv té produkce, o který ta kniha pojednává, spojuje ty tituly něco a naznačím, jako, že to prostě jsou jako individuální věci z větší části, nebo si tam hledal třeba nějaký boj proti establishmentu, i když daleka ne každá ta hra musela být nějakou reflexí toho stavu té společnosti, ale zajímá mě, jestli ty vlastně tituly v tvých očích, to ani nemusí být super jako exaktně něco spojuje, něco zajímavého. Jo. No určitě nadšení, protože ti lidi to museli dělat s nadšením, protože tady vlastně nebyl žádný komerční trh, na rozdíl třeba od jiných zemí sovětského bloku, kde v nějaký míře komerční trh byl, a to můžeme třeba probrat potom. No určitě to se dostane, to bude takový to téma toho Maďarska, že jo? No a takže oni museli mít to nadšení a zároveň jako ty hry tvořili ne pro jakoby nějaký, jakoby řekněme, nějaký anonymní prostě trh, ale většinou pro svoje jakoby známý a kamarády, teda pro tu komunitu, pro lidi, kteří buď znali, anebo předpokládali, že nějak sdílí prostě jejich životní zkušenosti. Takže ty hry byly jako hodně osobní, často. Takže to byly takové ty hry, jak jsem říkal, prostě hra z teplárny Olomouc, od člověka, který pracuje v teplárně Olomouc, nebo různé autobiografické hry. A myslím, že to je vidět i u her, který jakoby zdánlivě jsou jenom kopiemi prostě nějakých západních vzorů, tak i tam třeba najdeme nějaký jako nějaký podpis nebo nějakou jako zprávu jako těm ostatním členům v té komunitě, která tam jako je nějak ukrytá nebo která tam je na té úvodní obrazovce. Takže takový ten jakože nějaký ten osobní vklad, myslím, že tam je jakoby dost důležitý. Pojďme se dotknout, nebo na vaše... Já jsem možná chtěl možná před těma trhama jen takovou jako odlehčující jednu věc, jestli mezi těma všema příběhama, který ty si zpracovával, máš ty sám osobně vlastně nějakého jako favorita, něco, co se tě dotýká třeba i tebe jako hráče, že jsi zažil, ty jsi měl šanci se na to podívat z jiné strany, nebo něco, co tě fascinuje z toho, co jsi sebral? Jo, tak mě fascinuje na tom spousta věcí, no. To se těžko vybírá, no. A ty příběhy těch jednotlivých lidí jsou strašně zajímavý. Můžu možná taky jako jeden, který mě teďka napadá, je třeba příběh Vlastíka Veselýho, což je programátor z Ostravy, který dělal teda hry v 80. letech pro počítač PMD 85. A prostě čistě nadšenecky dělal třeba konverze Flappyho, to byla taková japonská hra pro Sharp, a on udělal konverzi na PMDčko a tak. Byl velice aktivní. Co mě jako na tom fascinuje, že vlastně on vlastně je pořád aktivní velice podobným způsobem, takže on jako donedávna, nevím, jestli ještě pořád dělá, donedávna vytvářel nový hry prostě pro PMD 85, pro ten počítač od Tesly. A vlastně, co jsem taky slyšel naposledy, když jsem s ním mluvil, tak vlastně ani jako svoje občanské povolání nezměnil. Jo? On je technikem v ostravském dopravním podniku, takže vlastně je na tom strašně zajímavý, jaká tam je jakoby ta... jako ta setrvačnost, že je pořád prostě nadšený prostě do té věci. Tak to je třeba jedna taková věc. Tak se pojďme teda právě vrátit k těm specifikům, některých těch trhů ve východní Evropě nebo videoherních prostředí. Já jenom to vezmu trochu víc ze široka a právě naznačím, že to téma Maďarska už jsme tady v minulosti nikdy probírali soukromně. Já jsem na to narazil před pár lety, už možná, nevím, 7. Velice mě to tehdy vlastně zaujalo ve stručnosti pro naše diváky. Vlastně jsem odhalil, že tam bylo možný už v 80. letech, minimálně v té druhé polovině, vlastně komerčně, oficiálně působit a podílet se na vývoji videoher, ale to nejen těch domácích, ale vlastně zahraničích, a ty maďarský výváři pomáhali třeba jako britským vývojářům a podíleli se i začátkem 90. let, pak samozřejmě po uvolnění těch vztahů na velice jako známých projektech, namátku je tam třeba Star Trek nebo jako konzolové věci byly považovány za technologický mágy. Mě by teda zajímalo, jestli nás s tím můžeš víc seznámit, jestli to bylo jenom to Maďarsko, jestli tady byly jiný trhy a případně na to pak navázat tím, jak je možný, že třeba v tom Maďarsku dneska si ten trh nespojujeme s nějakou jako kolébkou moderních skvělých videoher a přitom tady u nás to pokračuje. Jo, to je dobrá otázka, je to opravdu jako zajímavý srovnání. Já to jako by v té knižce občas na nějakých místech jako používám to srovnání s těmi okolními zeměmi, protože jako v Československu to zase bylo jinak. No, v tom Maďarsku jakoby se ty hry teda vytvářely na export hodně, tam byla nějaká taková
takový podnik zahraničního obchodu, Novotrade, který teda jako zaměstnával nějaký programátory, většinou v Budapešti, pronajeli jim nějaký byty a oni v těch bytech prostě dělali ty hry, prodávali se potom v Británii. A jako těch her bylo docela dost, byly jako desítky těch her, které oni v tom Maďarsku vytvořili a byly považovány za technologicky velmi na výši, jako umělecky a designové za jako velice kvalitní tituly. A to bylo... To bylo jakoby v době, kdy tam byl takový ten gulášový socialismus a ten systém tam byl trošku jako liberálnější, než byl třeba u nás v Československu, takže jakoby to šlo. A vždycky v těchto těch, podobná operace byla také v Polsku a v obou případech tam sehrála roli nějaký emigrant. Jo. Takže v tom případě maďarským to byl Robert Stein, což byl vlastně teda maďarský žid žijící v Británii, který jakoby to viděl jako nějakou jako podnikatelskou příležitost a ty maďarské hry prodával v Británii. A vlastně to byla jakože hodně jako zisková taková operace. A v Polsku to byl člověk, který se jmenuje Lucian Wenzel a to byl teda polský emigrant do USA a ten si tam založil v USA teda softwarovou firmu Logical Design Works a ale outsourcoval tu výrobu těch her do Polska. A že v Polsku byl tým lidí zase v podniku zahraničního obchodu nějakým, který se jmenoval Karen podle jeho manželky. A ti vytvářeli hry pro jakoby americký trh. Začali tím, že třeba dělali konverze pro tu firmu SSE, Strategic Simulations, tak dělali nějaký konverze. A potom dělali i vlastní hry a měli takovej jako vlastně legrační label California Dreams. Takže ta firma California Dreams byly vlastně jakoby byl tým lidí někde v Polsku, který vyráběli hry, ale pro jakoby americký trh. A oni dělali třeba Blockout, což je taková docela slavná variace na Tetris, vlastně to byl takový 3D Tetris. A potom taky Street Rod, což byly takový jakoby hotrodový závodní hry, kde si člověk taky mohl customizovat ty auta. Ty tituly byly jako relativně úspěšný, teda na tom americkém trhu nebyly to nějaký úplně super hity, ale byly relativně úspěšný. Ale on teda potom tu spolupráci nějak zastavil hnedka jako vlastně po převratu na začátku 90. let. No. A s tím souvisí jako ta otázka. No jasně, protože přes toho Polsko je dneska videoherní velmocí, vzhledem k svému jako regionu a pozadí historickému. My si vedeme nad očekávání dobře, skvěle bych řekl. A o maďarských hrách teda není moc slyšet. Neříkám, že nejsou vůbec, ale... Jo, jsou, ale jako jejich relativně míň. No, snaží se to lidi různými způsoby vysvětlit, jo. A třeba já mám takovýho kamaráda, kolegu Tamáše Beregyho právě z Maďarska, který o tom psal nějaký takový věci, kratší, jako ne úplně knížky, jako je to moje, ale jako jaký kratší statě, no. Jako ono to souvisí trošku s tím, jak se ten herní vývoj obecně měnil v 90. letech, když se přecházelo jakoby nejdřív z 8-bitových platform na 16-bitový a potom ještě jakoby na CD-ROM a tyhle ty další věci. A to znamenalo to, že ten vývoj byl jako čím dál dražší a byl třeba větší investiční kapitál, aby vůbec ta hra jako mohla se začít vyrábět. A to bylo docela dlouhou dobu problém i v Česku, jo? Že vlastně tady jako talentovaní lidi určitě byli, ale nebyl úplně ten investiční kapitál. A v tom Maďarsku to taky byl problém, ale jakoby nějak vlastně se z toho nedostali ještě, jakoby, jo? Že tam ten prostě jakoby kapitál nebyl. Oni vlastně potom, a v tu chvíli, kdy vyschly jim ty díly, co měli teda třeba se Segou, pro který dělali Echo the Dolphin a potom další pokračování toho. A když tohle to jakoby přestalo fungovat, z důvodu, který já úplně vlastně neznám, tak pro ně už bylo těžký jakoby vytvořit nějakou svou vlastní produkci, protože tam jakoby ten kapitál neměli v tu chvíli. No. Tak to je jako jedno z těch vysvětlení. No. My se tady v souvislosti s tím, jak to fungovalo v okolních zemích, bavíme skutečně o těch bezprostředně okolních, to znamená o tom Maďarsku, bavíme se samozřejmě o Polsku, ale ty si tady mimo kamery zmínil, že specifická byla i Jugoslávie, tak čím byla specifická, jak to tam vypadalo předtím a zase, nechci být jako nějak zlej vůči tamnějšímu videohernímu trhu, ale o jugoslávských hrách, respektive samozřejmě o hrách ze zemí bývalé Jugoslávie, tady taky nemluvíme nějak často. Ale už se jako i na rozdíl od těch maďarských bych řekl častěji oběhu, nebo jo, v poslední době, že jo, nějaký jo. Prostě srbský studia, ano, bosenský Skon, tu máme, jakože aspoň nějaký pronikaj. No, Skon, a taky Krotým, ne? No jasně, z Chorvatska, přesně, určitě, no, jasně. Tu vlajku hodně, jo, tam to není jako takhle, řekl bych, anonymní, nebo nepůsobí to tak anonymně. Ale jako je určitě méně než Polsku, no. Jugoslávie byla zajímavá tím, že to, jako by vlastně byla teda socialistická země, ale ne v sovětském bloku. Oni se jako rozkmotřili se Sovětským svazem v určitou chvíli, takže oni byli trošku jako takový jako most mezi východem a západem.
Hodně tam bojilo teda softwarový pirátství, hodně i vlastně her, co se sem do Československa dostávali, v 80. letech šlo přes Jugoslávii, je to vidět z těch podpisů těch různých jugoslávských krekerů, který teda odstraňovali tu ochranu proti kopírování. No a kromě toho, tam teda ale byl i vlastně domácí softwarový průmysl, můžem říct. Jako normálně se oficiálně prodávaly prostě hry pro domácí trh. Jedna, která hry vydávala rozhlasová stanice Radio Student, což byla taková nezávislá jakoby rozhlasová stanice, která dělala jako hodně zajímavé věci. A kromě toho tam potom byla i komerční firma SuzySoft, která byla filiálkou nebo dceřinou společností nahrávací firmy Suzy Records. Takže to bylo vlastně jakoby hudební vydavatelství a jako nějakou pobočku měli herní vydavatelství. A oni prostě hledali nějaký ty talentovaný tvůrce jugoslávský a jejich hry vydávali. A ty hry byly jakoby vlastně celkem jako kvalitní a jako profesionálně i vypraven, že ty obaly jako vypadaly hodně profesionálně a tak. No. Že to bylo zajímavé. No. Je naopak země, kde třeba není jako vůbec žádná videoherní stopa jich vlastní. Já tě nechci narazit jako východní Německo. Jestli jsi právě v tom předtom bádání narazil na zemi, která ani jako v té ilegalitě nebo v té šedé zóně prostě nezrodila jako výraznější množství titulů. Jo. To je dobrá otázka. Zrovna ten příklad toho východního Německa vlastně je dobrý. Ne, že by tam žádné hry nevznikaly, ale oni se jakoby strašně těžko hledají člověku, který nemá úplně důvěrnou znalost toho kontextu, protože když se dneska podíváte do jakýchkoliv databází, tak tam to Německo je sloučený. Že? Takže vy si můžete filtrovat třeba v některých databázích hry podle země, ale východní Německo tam nebude. Takže je strašně těžký jakoby teda pro člověka, který to nezná fakt dobře, odlišit, který byly východoněmecký a který západoněmecký. Takže to východní Německo je trošku problematický z tohoto hlediska. A potom, jako jsou země, které třeba v těch databázích nemají žádný záznamy a já jsem třeba našel u nich hodně málo informací. A to je třeba jako Rumunsko, i když věřím, že se tam něco dělo, jo, ale nevím o tom nic moc. Nedávno jsem se seznámil s takovou kolegyní Andradou Fiskutan, která se jako zabývá jako historií počítačů a počítačového hobby v Rumunsku, takže snad se jako něco dozvíme. O hrách vlastně úplně toho moc neví, ale rozhodně tam teda domácí počítače byly v 80. letech, když možná v menší míře než u nás. O Bulharsku taky vlastně nic moc nevím, i když jsem viděl nějaký fotky, že v 80. letech prostě se tam učil basic na základních školách, takže děti se učili programovat, určitě tam nějaký hry dělali, 100%. Albánie, že, to jsou taky ty různé země východního bloku, teda, který se dá zmínit. Takže jakoby o těch, jakoby toho víme hodně málo. Nemyslím si, že by tam nutně nevznikalo vůbec nic, ale bylo toho málo, nebo to není zdokumentovaný. Je to nějaký tvůj budoucí plán a cíl se ještě třeba pustit víc do těch lokálních záležitostí, nebo kam budeš chtít směřovat ve svojí publikační činnosti za tedy hry, které vznikaly za oponou? Jo, no. Já možná si teďka budu chtít trošku oddechnout. Ne, to my tady nepřipouštíme, takže prostě, co bude další kniha? Ale já jsem se teď nějakou dobu věnoval jinému tématu, to jsou jakoby ty monstra a potvory v počítačových hrách, ale jako samozřejmě tohleto je věc, která se už tak s člověkem jako táhne a jako nechci se toho vzdát určitě. Teďka vznikla taková síť akademická, je to částečně teda financovaný Evropskou unii a vznikla taková výzkumná síť lidí, kteří se zabývají právě tím jakoby amatérským počítačovým hobby v 80. letech, ale i teda později v rámci Evropy. A díky tomu jakoby se shromáždila právě taková parta lidí, kteří jsou z různých zemí a dokážou vlastně přinést nějaký ty své perspektivy. Takže tam je třeba ta Andrada z toho Rumunska, nebo tam jsou lidi z Izraele, což jakoby vlastně není úplně Evropa, ale jakoby oni jsou v tom programu jsou jakoby zahrnutý, jo, kde taky prostě se dozvídáme strašně zajímavé věci. Zatím jako nemám úplně konkrétní informace, ale jako věřím, že to bude zajímavý. Jo, lidi z různých zemí se takhle jakoby dají dohromady a myslím si, že to má jako velký potenciál. No. A mě třeba jakoby dost mrzí, že neumím maďarsky, jo? Že bych si třeba ty věci jako přečet, nebo bych si zahrál ty jejich textovky, nebo že
jako polsky, že něco přečtu, ale ne moc dobře, nebo v, jakoby v těch jugoslavských jazycích taky jakoby to jde jakože hodně stuha třeba ty věci číst, takže trošku mě brzdí jakoby moje nedostatečná jazyková vybavenost, jinak bych jakoby jako docela rád jakoby něco napsal prostě o těch jiných zemích taky třeba, nebo o Sovětském svazu, Ukrajině. Jo. Já ještě do toho právě ale vstoupím, mluvíš o Evropě jako celku, samozřejmě Evropa byla rozdělená na, na východ a západ. Myslíš, že je potenciál zjišťovat i to, jak to bylo v těch západních zemích, jak se hrálo v Portugalsku třeba, nebo ve Skandinávii, nebo já nevím, prostě může to taky přinést nějakou zajímavou perspektivu, nebo je to prostě spojený s tím, že ta komerce tam přišla dřív, bylo to takový v tomhle ohledu už podobný třeba tomu, co máme teď? No, já si myslím, že každá ta země měla nějaký specifika. A když takhle se o tom bavím s lidma, kteří třeba jsou zhruba stejně starý jako já a hráli třeba koncem 80. let, začátkem 90. let, tak oni mají často dost podobné zážitky, i když jsou ze západu. Jo? Takže třeba ve Finsku lidi hráli pirátské kopie her. Jo? Tam dali se koupit originálky, ale jakoby pro většinu lidí to bylo příliš drahý, tak jako stejně prostě hráli pirátské kopie. Podobný si myslím, že to bude třeba jakoby v různých dalších zemích, prostě zrovna v tom Portugalsku, který si zmínil. Jo. Každá ta země má nějaký specifika. Španělsko mělo jakoby strašně aktivní softwarový průmysl, herní průmysl v 80. letech. Potom taky to nějak už hodně upadlo, že, postupně, ale v 80. letech oni taky vyráběli hry prostě pro britský trh a jako s velkým úspěchem. Že každá ta země má nějaký specifika. Itálie je zajímavá. No, myslím, že každá ta země má svůj nějaký zajímavý příběh. Jasně, no. Chápu. Já bych ti zkusil schválně takový jedno hypotetický téma nabídnout. To nabídnout je samozřejmě nadsázka, vůbec tím jako nemyslím, jako, že bych to myslel vážně s tím, že to je to, co bys měl dělat, ale vážně myslím to, že by mě zajímalo, co bys o tom tématu myslel. A když teda jako odhlídnu od takového jako logického teoretického pokračování, že by si začal pokrývat prostě 90. léta, 0. léta vědecky a šel víc do hloubky, tak jako v tomhletom materiálu, tak si vždycky říkám, že to, co je spojené jako s velkým množstvím jako mýtů, nejasností a takových polopravd, je oblast českých a slovenských herních magazínů, časopisů primárně před nástupem internetu. Bylo by vlastně tohle, to prostředí, a samozřejmě se na to ptám z toho důvodu, že k tomu mám blízko a že mě to osobně zajímá, častokrát jsme se s Honzou Modrákem o tom bavili, že by jako stálo za to, to pokusit se to zaznamenat znovu, ale správně, aby se nevycházelo jenom z toho, že se opakují vlastně neustále věci, které velmi pravděpodobně už na začátku byly nějakou pokroucenou verzí pravdy nebo reality. Je tohle, mělo by to z vědeckého hlediska jako, jako hodnotu pro tebe? Jo. No, stoprocentně. Já si myslím, že to byla strašně zajímavá doba, taková ta jakoby transformační, která jakoby vlastně navazovala na, že, na ty 80. leta. Jsou to jako zajímavý příběhy, určitě. Já jsem vlastně, když jsem začínal ten výzkum dělat, tak jsem byl ambicioznější jakoby v té chronologii, v tom časovém rozmezí a chtěl jsem vlastně nějakým způsobem se věnovat těm 90. letům taky. Pak jsem zjistil, že v těch 80. letech to bylo tolik, že bych to jakoby nikdy nebyl úplně schopný zvládnout. A potom, kromě toho, tam je jakoby jeden takový trošku problém a to je právní kontinuita. Protože když se s lidma bavíte o 80. letech, jo, tak oni vám řeknou celkem cokoliv, i když to byly jakoby nelegální nebo subverzivní věci, protože to jako byl jiný režim. Jo. Ale ty 90. leta začínají být trošku problematický, protože když tam třeba udělal někdo nějakou věc, která jakoby byla buď to jako právně nebo morálně nějak jako pochybná, tak ti lidi s váma o tom jako úplně nebudou chtít podle mě dosud mluvit. Myslím si, že se to jako změní časem. Možná už to mění teď, ale někdy myslím, že asi by bylo trošku těžší jako ty lidi nějak přesvědčit, aby teda jakoby vám řekli teda pravdivě to, co si pamatujou. Ale jinak jakoby to je strašně jako podle mě jako vzrušující téma. Jarda Mévald o tom psal bakalářku, ale jakože bylo to jo, na úrovni bakalářky prostě, nebo v rozsahu bakalářky, takže jakoby to nejde až tak do hloubky, jak by to mohlo jít. A myslím si, že to je opravdu jakoby prostor, ve kterém by se dali zjistit zajímavé věci. Taky vlastně ve srovnání s tím, jak se vyvíjel jakoby ten, jak se vyvíjela herní žurnalistika v nějakých jiných zemích. No, ono právě i proto, že často nechci vůbec naznačit, že je ta historie těch herních magazínů zkreslená z toho důvodu, že by si
lidi záměrně vymýšleli, ale spíš tam vždycky chyběla právě v těch článcích, myslím tím článcích na internetu, nemyslím nutně tuhle tu zmíněnou bakalářskou práci, vlastně ta vzájemná konfrontace, protože to nějak neměli ty pisatelé vždycky v povaze věci a šlo tam o, nebo chybí tam vždycky právě nějaká ta časová korekce, tak jak si o tom mluvil ty, že se vlastně mnohdy v těch tématech vycházelo ze vzpomínek konkrétních lidí, ale ty už třeba nebyli konfrontovaný ne kvůli tomu, že by záměrně vypovídali nebo uváděli někoho v omyl, že by záměrně si to upravovali tu historii, ale prostě protože vzpomínky pracují proti nám, tak to je. Tak možná máme takovou malou naději, že třeba někdy by tě to téma mohlo oslovit. No, a nebo někoho jiného. No, a nebo samozřejmě někoho jiného, protože je to jako úkol nesmírně náročný. Koho bych to určitě podpořil, protože to je fakt super zajímavý. Dobrá, tak já myslím, že jsme asi dokráčeli nakonec tohohle z toho velmi příjemného a pro mě taky velmi zajímavého rozhovoru. Moc díky, že jsi vážil cestu k nám a že jsi ukrojil ze svého času, abys nám tady mohl něco říct. Myslím, že o knize tady ještě určitě padne. Myslím, že se toho pustil. Jo, přesně tak a my určitě se tomu budeme věnovat ve Vidcastu v nějakém jako, ne rozboru, to by teďka znělo příliš vědecky, ale prostě podělíme se o přesně uděláme rozbor na tu knihu, jasně, podrobíme ji naší vlastní studii a kritické analýze a pak publikujeme naší vlastní knihu, která bude reflexí této knihy, ne, tak to se nestane. To nehrozí. Takže to určitě ale proběhne aspoň nějaký light verzi tady od nás. Super, super. Budu se těšit na nějakou další práci, případně rozhovor a další záležitosti. Jo, super, díky moc za pozvání. Moc díky. No a my jdeme na další část tohohle Vidcastu. Jsme na konci, teda skoro, protože nás čeká myšmaš na závěr. Vítejte u tohoto Vidcastu, vy kdo přeskakujete až na konec. Počkejte, až vás jednou zblbneme a přeházíme to a schválně ten myšmaš utopíme někam mezi ostatní témata, ani ho neoznačíme timestampem, vy ho budete hledat, bude rozdělený. Kde je myšmaš? Prostříhaný, nastrkaný někam do nějakých jiných zdánlivě, prostě méně atraktivních částí. Mohl bych se vás zeptat, jak jste se měli a co chcete začít, ale my se nesmíme okrást o čas a hned kraje otevřít téma nejpalčivější, tedy sázka. Dobře. Jako obecný zorientování našich diváků, tedy zdůrazním, že platí, že jste se vsadili, to se jako nijak neruší, předmět sázky se dořeší. Jasně, a jenom, nyní. Pokud byste náhodou netušili, tak já jsem prostě tvrdil, že Starfield vyjde první půlce roku, to znamená do posledního června a on zatvrdil, že to neklapne. A Bethesda, respektive Microsoft, teďka před pár dny potvrdil, že hra vyjde 9. září, že ještě potřeba nějaký odklad, takže nestihne tu první polovinu. Nebude to příliš vzdálený od toho přelomu první a druhé poloviny, ale přesto teda až 9. září. Takže Honza vyhrál. Honza zvítězil. A teď je teda nutný najít pro mě trest za to, že jsem špatně typoval. No, nechcete si něco zahrát právě, jak diváci nahrávali, že by to bylo něco jako ve streamu? Zahrajeme si něco proti sobě a ty mě prostě někde vytrestáš, strašně mě jako zneuctíš. V čem já tě ale vytrestám? Vlastně v důmu, ne, to můžeš prostě ale skvěle. To je právě příliš jako, je to příliš jako zjevný, no, nebo aha. Prostě, nebo já dobře, nevím, jako a navíc to by mě by nevadilo, kdybych si s Honzou prohrával v důmu, že prostě, nebo že to jako, na mě to nepůsobí jako trest prostě. Přesně, to není moc trest, to si prostě zahrajeme dům a užijeme si nějakou zábavu. Takže máme v tom duchu, jak jsme tady říkali, že jako mám udělat jako něco, co mě není příliš příjemný ve smyslu toho, že to má být nějaká hra, kterou nehraju, lomeno neumím a hrát to s divákama, nebo jako živě se jako zneúctí. Nebo... Jo, já bych navrhoval třeba, jako, ale to neříkám, že takový musí být nějakou, protože Zdeněk nehraje třeba hardcore plošinovky nebo nemá je v nějaký jako velký oblivě, takže vím, že jako třeba kdyby jako Crash Bandicoot třeba nebo něco takového, takže to by jako... ho úplně nepotěšilo, ale neříkám tím, že to má být něco tak banálního, jako že zde někdo bude hrát Crash Bandicoot. Ale jako kdyby se tam nějak vtipně nastavili ty pravidla třeba. Tak já jsem teď přemýšlel, nedávno jsem prostě začal jako trošku studovat speedrunovou scénu. Dobře, jo. Tak co mám speedrunovat? Tak když se vrátím k tomu Doomovi, tak ten speedrun jako vyžaduje totiž nějakou, to není jako o tom, že si tady sedneme a budeme muset připravovat na to, na ten výkon. No jasně. Že není, že to není o tom, že budeme hodinu prostě tady jako hrát a já ti třeba dám, no jako prostě asi bych vyhrál, dobře, ale že si dáme prostě první mapu v Doomovi. No. A já myslím nějaký čas, do kterého to musíš dát.
To je dobrý nápad, to se mi taky docela líbí. Okay. A v Doomovi, jo? No ale, nebude to speedrun, já ti vymyslím totiž něco jako těžšího. Já ti nemyslím, jako, že dohrát prostě první mapu, ale prostě vystřílet tam všechno a já nevím, takový ten 100% prostě, že musí všechno vyzbírat. Já nemám prostě rád Ghost Runner, ty když tady vyměšíme jako jídle. Prostě. Ghost Runner? Ne, to ne, to už jsme zkusili, že jo. Ne, tohle je fakt něco, co... No, zkusili, ale dostali jsme se jenom za tutoriál, takže... No, jako, co? Jo, cokoliv, no, nebo jako jo, tohle není jako blbý, no, tak ale, a není to jako moc, já neříkám jednoduchý, jo, to jako nechci, já vím, právě tak jednoduchý jako to nebude, no, jako není tam žádná jako úplně potupa, a nebo no. co třeba, kdyby, Cluster Truck, jsme, no prostě zkrátka dobře, co kdyby si měl za úkol přeskočit most v Golden Axe jedničce? Ty vole. To není vtipný ani, ale jo. A tak ještě by napadlo... Ale je to vtipný, tak on nechápe kontext, že určitě nejvíc tam ho 8krát spadnul. Já to měl v Double Dragon, byl taky most přesně úplně stejný, jako který nešel. Ne, nikdo jsem neskočil vždycky ta 5 korun. A tak ten speedrun něčeho je vlastně jako zajímavý v tom, že prostě by ten trest spočíval i v tom, že ve svým nuzným volným čase bych musel ještě jako trénovat nějakou pičovinu. Takže to je taky takový, no, ale... Nevím, jak. No, nebo když si dáme toho kvíka, takže by si zamňoukal pokaždý, když umřeš. Jo, já tak nevím, to, něco takový, no, prostě, jako ne, nedělal takový, bych drunk stream, trapný. Ale mohl by něco nějak se potupit po každém jako úmrtí, nebo přesně, co kdyby ho zabíjel třeba v tom deathmatchi a on by ještě musel něco udělat, protože jeho no to právě. Jako neponíží, nebo jako nebude mrzet, když prohraje s tebou v deathmatchi, to jako... Tyjo, co by se tak dalo udělat? Já nevím, takže... Volí si toho koberec po každý, když tě zabijou. Koberec vypustíme. To se vlastně moc neuklízíte, no. No, blbý je, že mě jako, já nevím, já se jako necítím trapně, i kdybych měl, já nevím, prostě si mňoukat, mávat si prostě a hladit si břicho a bouchat na hlavu. Tak to se nemá být, aby tě to úplně pokořilo, no. Tak aby to bylo takový trošku nesměšňující, ale přiměřeně jako přátelský. Jako třeba ukazovat vlasy, nebo prostě jako prohrabovat si vlasy po každý, když... No, pohodě úplně, to je pro vás, pozadě jsem tu čepici, ne pro sebe. Jste to museli sledovat. Zatím se někdo si psal, že nosíš proti divákům, tak ty pro diváky. Ale já nevím. Ježiš, my myslíme to vůbec. To je hrozně těžké, ale musíme prostě něco, no, aby to jako... Mohli ale já myslím, že se tam blížíme. Jako a co hrát hlavou dolů? Něco. Hlavou dolů, ale budeme jako... za 2 minuty. No právě. Nemyslím tady jako ne, tak pojďme, dát, pojďme se podívat, jak se pobleje při hraní toho Ace Combatu. To je akorát, to mi přijde takový jako, hele, všichni jako se tomu budeme smát, je to jako, bolest, je to jako, kdyby si chlastal, ale není to trapný nějaký drunk stream. To pak jako, no, tyjo. Tak to lidi fakt jako... Ale lidi si to užijou, prostě ty, on vyleze, je úplně prostě splavený tím mokrým potem, že jo, prostě bílej. A to poblejo třeba, to ti nebude pak líto, jako třeba? Jako, že... Nepoblejš, tak to nebude vidět na tom záběru, bude to slyšet. To bude ale špatný. Ne, prostě musí dohrát všechny 3 mise v Ace Combatu, v tom VR-ku. To mi přijde jakože docela... Tyva, to mi no, ale to je takový... Nevím, jako, mě to přijde přísný, jako, že to vstupuje to do zdraví, jako, hrozně, jako... Ne do zdraví, ale jako prostě do týho jako fyzického stavu. To je prostě už, já nevím, bys mě mohl přivírat prsty do dveří. Skoro. Ale, hele, takovýho, teď se no, to prostě, dostáváme už. To mi přijde jako moc evil, jako, nebo prostě to bych fakt jako nepotřeboval. Tak chceš radši ten drunk stream? No, to taky nebudu pít, no, právě, já se neopiju během hodiny, že jo, prostě. Počkej, když si dáš panáka po každém fragu, tak jsi prostě po 10 minutách jako hotovej, když on zabíjí jak na běžícím pásu. Dětický, no. No právě, no, já tam tak toho nejsem právě přítelem těch drunk streamů. Já se nedělám, přemýšlím, no, tyjo. Facku za každý frag. Ty vole. Jo, to teď vlastně udělali, že jo. Dana White, ne, že udělal tu novou, tu fackovanou. To mi neudělal, to je úplně teda jako, no, to musí úplně. To je teda úplně vymaštěná. Vymaštěná. Jako, no, to je prostě jako, to je jedno, ale nevím, no, jako, tyjo. Hele, buď to prostě může být nějaký v uvozovkách ponížení, nebo to prostě musí být nějaká jako skill věc, kterou jako bych nedělal rád, ale to je taky divný, já mám hrozně rád jako výzvy takový, vlastně, no. To je takový dementní. Já i ty plošinovky mám jako rád, jo. Jako, já jsem dost takový jako u tam fakt. To s tím dá taky spojit, že jo, pokaždý, když prostě... zemřeš v tom, v Crashovi, tak nějaký ten, museli bychom vymyslet ten postih, že jo. No právě, no. Právě. Ty jo. Tak jo, tak co třeba, na to nikoho bys nepotřeboval, že zase to není s tím postihem. Já jsem myslel něco jako, že bys hrál prostě Counter Strike svůj oblíbený, ale prostě v prohlazený ruce nebo něco podobného, že to furt nemáme ten postih. I když tohle by ti vadilo samo o sobě, že bys prohrával.
Já jsem Counter-Strike už. Tak je nějaká pokup, jako třeba potupa, že bychom dali i Takes-Two spolu a ty bys tam něco. A tam to takový, že mu fakt musí spolupracovat. Musí spolupracovat, jako přátelský, nedostaneš, no. To je blbý, no. Tyva, to je fakt jako těžký. Prostě když jsi jako někoho vytrestat skrz hry. Tak Jirko, budeš mu asi vlastně jako, ty jsi takový tady. Tyva, fakt vůbec, já vůbec jako nevím, co mě mělo jako vadit, nebo prostě co bych měl dát jako trest, prostě, no. To je úplně strašně těžký. Nic nevadí, skoro. Nebo já nevím. Fakt nevím. Co, no. Protože zase, jo, třeba kdybychom vzali ten speedrun, jo, když se, no, se toho, no, jako chytnu, tak co by se jako stalo, když to nestihnu? Tak mi jako usekneš malíček, nebo? Víš, ne, prostě, to bys jako musel stihnout. Ty bys si musel natočit tady video, jako se stříhat video, jak se ti povedlo prostě trénovat o víkendu a dostat se na nějaký jako dobrý čas. Ale to bych musel ten čas dobře definovat, aby to fakt jako bylo pro tebe. Já nevím, no, jak to doma dobře hraješ a to. Ale já jsem teď jako zkoušel teda běžet nějakou jako první mapu, jsem si to chtěl jako naučit. Je to docela zajímavý jako proces, jo? Že to fakt musíš se naučit ty mapu a teď jako získat ten nějaký jako know-how ohledně, no, toho postupu a samozřejmě pak je tam jako hoznou roli hraje lák, no? Že prostě to fakt hraješ třeba 100x. Baví se člověkem, který fetuje Gravity Rush, jo? Mm. Prostě. Takže tam jako, ne Gravity Rush, kurňa, jak jsem pověděl blbej, to se nemůže Gravity Rush, ne. Jsi si Rizogun nebo něco takového? Ne, Rizogun, takový to s tou hudbou, ježišmarja, ale asi se to ne. Gravity Rush je to japonský od jako. No, od... Gravity Rush to není samozřejmě, ale to je, ježišmarja, to je furt. Já nevím, co taková rytmická hudební hra, plošinovka, ovládáš jenom kostičku a na hudbu v podstatě skáčeš po takový úplně jako šílený aréně, aha, nebo aréně šíleným prostě jako levelu, kde se otáčí gravitace, kde se otáčí prostě. Já vím, no, ježiš, jo, to streamovali, to je strašná. No a to, ale to se nemůže Gravity Rush. A to si dohrál. Tak nebo jako dohrál, jako některý že levely mám fakt na 100% a jsou jako těžký, protože jsem prostě hrál furt, ale jako no, to se nemůže Gravity Rush, jako jak. No jo, takže ty jsi v tomhle tom vlastně ještě furt tyhle mladý, no, takže bys to. Tyjo, to je těžký. To je fakt těžký. Já nechci to úplně prodlužovat, protože prostě fakt nevím, mě jako blbý, že mi prostě nenapadá nic, co mě jako fakt vadilo, jako prostě já nemám rád prostě maso kombinovaný s ovocem, tak bych musel jíst maso kombinovaný s ovocem, což je prostě pro mě úplně jako hnůj, jo. To je prostě jako jedna z věcí, která mě jako fakt vadí v mém životě. Pak jsem alergický na lanolin, takže kdybyste mi začali lejt po ksichtě nějakou Aviváž, která má lanolin, tak se osypu a bude to haha vtipný, jo. Ale jako co nedělám rád, nebo já prostě nevím, jako já vlastně jako vůbec netuším, co mě jako vytrestalo, nebo a fakt já prostě nevím. Jirko, tak co myslíš? Nevím, je to vaše zlát. Tady řešíme 10 minut. No právě, jako, a to je úplně pro naše diváky samozřejmě strašně nezáživný, že jo, takže nevím prostě. To vaše sázka. Tak já nevím, no tak prostě. No co mě jako zneuctilo nějak, nebo jako prostě potupilo to, já fakt jako nevím prostě, jako že bych se jako cítil trapně. Já nevím, to bych musel se asi nahatej před nějakým ovým, abych se asi cítil trapně. No, a to ne, to nechceme. To už zavrhoval, cítil bych, že nahej přes Plzeň. Přesně, zopakovaný příběh. Ale to je prostě něco, co jako samozřejmě je vyloučený. Že jo, jako, takže. A když se asi tak moc nestalo, no, tak si netrefil jednu hru toho vydání, tak zase z toho musíme dělat jako kubujku. Tak jako. Nevím, no, prostě. Tak. Oni nám moc jako nepomohli, co, diváci? Ale tak jako měli, no, tam bylo nějaký nápady různý, jo, ale tak tam, nevyplýval tak z toho úplně ten trest, nebo to hraní s něčím je samozřejmě dobrá kombinace, možná jsem na něco jako zapomněl, takže to bych nechtěl někomu křivdit, prostě myslím z těch návrhů. Já. No, tak máme tady návrh, výborně. Já to asi mám, protože vlastně jedna z věcí, která mě vadí na té úrovni jako fobie v podstatě, ale není to spojený s tím, že bych měl nějaký jako fyzický nepohodlí, jenom psychický nepohodlí, i když asi i fyzický s tím spojený, je, že já mám prostě fobii z masek, jakýchkoliv masek. Takže když bych si měl na sebe vzít, okay, fakt, prostě já nesnáším, když mám popsanou ruku, nesnáším, když mě byl dán nějaký make-up. Takže prostě jsme škrabošku a dáme si to. Takže kdybych tady měl prostě přijít nějakým kostýmu nějakého prostě posraného klauna a něco hrát, tak by to pro mě bylo jako utrpení ve smyslu toho, že mám na sobě nějakou masku. Ale zase nevím, nakolik je to jako vtipný, nebo nakolik je to jako žádoucí. Jo. Takže prostě. Tak teď jenom vymyslet jako masku, no. A to se taky musí sehnat.
A taky, no ty vole, to je takový blbý, no. Tak jo, tak hele, za měsíc mě premiéru ten film Mario, tak si vymyslí nějakou masku Super Maria. Jo, to se mi líbí. Ještě jako, jo, to se mi líbí. Jako do kina před lidi. Uděláš mi no tak ty vole, to jo. Ne, ale. Já mám skoro kostní červený montérky, tak to by se ti mohlo hodit teďka. Takže půjdu do kina. Půjdu do kina jako Mario. Jako Mario. A to schodíš asi? Ty, ne, to by bylo nejlepší, jo. Nemůžeš schodit. To nemůžu schodit. Ale to by bylo úplně super. To by bylo trest, který by mě vadil. No. A to nedáš? Ještě k tomu přežiju. To přežiješ, ne? To přežiju, no. Ale jako to je něco, co mě bude fakt vadit. A nedáš to oholení? Ne, rozhodně se neoholím. Škoda. To ne, to, o to bych se nikdy nevsadil. Tak počkej. Rozhodně se neoholím. Viděl jsi prostě, jak vypadají lidi, kteří nosí vousy a pak se oholejí? Vím, no, já tuším, no. Jako čuráci. Jako my. Já jsi tě viděl i bez vousů, tak já vím. Ale prostě jako... Teď už se to změnilo, stačilo, jo. Prostě. Už jako když už jednou necháš ty vousy narůst, tak už to nejde. Ne, neoholím se, ale dobře, bude pro mě fakt jako... hodně velkým utrpením jít před prostě do kina na premiéru prostě se spoustou lidí. Prostě já nesnáším jakýkoliv masky, cosplaye a tak dále. Ne jakože nemám rád ty lidi, co to dělají, ale jako na sobě to nesnáším mít prostě. Takže ano, pro mě by to bylo jako trest. Jenom jediný co, v tom jako vidím za určitý úskalí, to musíme natáčet. Jako sehnat ten kostým. To bude easy. To bude, dáš, to je právě to tvoje. To bude teďka v každý půjčovně. Ok, dobře, no. Ok, to pro mě bude úskalí. Když je to má premiéru? To 4. dubna, to má posunuli, ne? Tak něco máš měsíc skoro. Ty vole, hoši. No ale už to tváří kysele, veď? No to je jo, protože to, mě, to dobrý. To bude muset fakt... navíc tu blbost točit, že jo? Tohle mi fakt, vy to budete muset točit. Víme, a jako co, já si prostě jako musím zaujímu. Jít do toho kina, jo? Jako, jako, no jasně, no. Jo? Prostě tak budu... jako ten film bude jo? Super. To musíš vidět. No, jako to nejde, ale jako... skoro závidím. Jo, ten... musíš to mít v tom kině, no. Ale musíte jít se mnou. Musíš si koupit lístek prostě a takový ty věci. Full service, pitíčko, ne lístek, pití prostě. Okay. A musíš prostě samozřejmě vidět takový. A podpoříte ty... mě, že ty budeš prostě Yoshi a ty budeš Luigi. Proč ty? Ne? Podpoříte mě, jo. Nechceš jít za princeznu? Ty dobra, tak si hele, když budeš za princeznu, tak já půjdu za Mario. Jo, když půjdeš za princeznu. A ty budeš za Luigi, jo. Tak já půjdu za princeznu a ty půjdeš za Mario a ty půjdeš za Luigi. Ne, já za to nechci skáně. No. A já taky ne, když tam to zaženeš, tak tam budeme, ale... Dobře, to beru jako docela dobrou výzvu. Aspoň se nebudu cítit jako, jako kokot, který ho prostě dva blbci v džínech natáče. Tak dobře, tak fajn, tak ok, tak půjdeme na premiéru Mária v kostýmech. Ok, já nic teda neskáním, říkám prostě buď si to, je to, má to dvě varianty. Buď jako se někdo nemusí schánět to pro všechny, sežene si pro sebe a bere a si Mária, no. Pokud jako chce prostě se do toho ponořit, tak pod podmínkou, že to i sežene nám to oblečení a my se do něj jenom oblíkneme, tak Zdeněk je v tom, v témž to pádě princezna jako Peach a my jsme ty zbylí dva. Dobře. To je bezvadný, opravdu. To je bezvadný, ty tak super. Dobrý, to je jediný, kdo z toho budou mít radost, jsou tví děti, pak všichni ty random prostě diváci, to, aby jsme šli na hodně, hodně uzavřenou nějakou projekci prostě do takového sálu pro 15 lidí Flora, IMAX, ve dvě ráno prostě. Dobrý, jo, premiéra bývá, že jako noci. Dobře, tak fajn, tak to teda beru, bohužel jsme tím vyčerpali tady skoro 20 minut, tak pojďme normální myšmaš, no, ale dobře, tak jo, tak teda premiéra prostě, ty vole, to teda pro mě bude fakt těžký, no, to je jako ještě k tomu před lidma, ty vole. To je hodně blbý, no, jako takhle tady, kdybych měl chodit tady prostě v kostýmu nějakého dinosaura tady po redakci, fuck it, ale já s tím musím jako přes to město nějak, že nebo můžu před autem do té Flory, no, nebo kde budu. No, tak jako ne, město, asi tam nemusí jest. Ne, stačí co se, co na parkovišti převlíkne, no. Že jo, nebo když tam pojedeme autem, nebo to je otázka, no. Na záchodě tam nahoře. Jo, tak. Takže domluveno. Dobře, no. Tak co jste viděli dobrýho? Já teď už přemýšlím. Jsi hrál, hodně. Tak já jsem docela hrál, tak já jsem hrál Like a Dragon Ishin. Mně se to líbilo, jenom prostě v té recenzi, kterou jsem napsal a kterou jsme zpracovali i videem s Jirkou, tak padlo to důležitý, že často při recenzování, obecně hodnocení prostě her, který přicházejí s nějakou svojí vylepšenou verzí, ale něčeho, co už je pár let starý, tak prostě narážíš na ten rozkol v tom, že remasteru nebo remakeu se většinou dočkávají věci, které byly dobrý ve své době. A ty víš, že prostě ten remake nebo remaster více či méně věrně bude tu původní hru představovat nebo připomínat a prostě bude dobrá. A to určitě o Like a Dragon Ishin platí. Aha. Ale mnohdy se stává, že není dobrý ten remaster nebo remake, že prostě výváři to udělají jako lenivě, nebo nepřidají tam v podstatě nic, jenom trochu vylepší grafiku, ale vlastně ne moc.
A to se přesně stalo s touhletou hrou, že jako po té stránce toho vylepšení a toho přinesení do té aktuální doby, tak se to prostě nepodařilo. Ta hra vypadá nepěkně v porovnání s těma moderníma dílama, ale jako Dragon jako není na stejné úrovni. Takže prostě je to fakt víc remaster než remake. Proč se směje to oba dva takhle? Já si na to nekoukám, jak to budu navyšet. Já jsem v tom kyně teďka. Já jsem si, jako, já si říkal prostě, jako, já jak to bude vypadat. Já se snažím přebít, jo. Já už teď už vidím, já si teď vzpomínám, jak se z Hrábky nebyli jako první zákazníci Burger Kingu v České republice a byl jsem tam u té kasy s tou korunou, prostě s popiskem, dokonce to vyšlo na titulce i dnesu. Než jim někdo řekl, že to je ten debil, co dělá vedle v metru, prostě a stáhněte, to máte tam prostě, jo, tak víte, jako, no, takže no. Prostě úplně vidím, jako, ty paralely. A tak tam je dobrý, že to kino, teda pardon, se k tomu furt vracím, že to kino je prostě po dobu 2 hodin zasnutí. Jo, a navíc to skýtá jako takový ten prostor, jako, že přijít tam v kostýmu, zase není tak divný, jako, právě, že jo, ale v 90. by to bolelo mnohem víc, jako, no. Prostě. Přesně. No to zase v 90. bylo 17, že jo, tak jako. Dobrý. Taky se dá. Dobro, jasně, v pohodě. Jsme se na to soustředili. Takže prostě jako, že ten remaster nebo remake, oni říkají remake, já říkám remaster, se prostě úplně tak jako technicky nezdařil, chybějí tam věci, které by z toho udělali přímější zážitek v dnešní době a je to prostě těžký ohodnotit to jedním číslem. Jo, dobrá hra, ale blbej, nebo ne tak povedená předělávka. Takže to byl takový největší rozkol, který jsem u toho měl. Kromě toho ale taky hraju Nebukadnezara. My jsme měli nedávno, že jo, Pepu, povídali jsme si s autorem téhle hry o tom novým DLCčku. Já jsem do toho skočil. A tady obrázky princezny Peach. To je fuck evil. Já jsem do toho skočil s tím. Ukaž to. Nemusíš vygooglovat, jak to vypadá chlap, napiš tam něco jako Mario cosplay, dám Peach. To já si domyslím, cosplay, ty kostým. Já chci vidět, tak to vypadá nějaký chlapy. Já si to je rozklížený. Prostě Nebukadnezar vypadá fakt dobře, mnohem líp než Farao ve smyslu uživatelské přívětivosti a funkcí a tak dále. Takže až si prokoušu k tomu DLCčku pořádně, tak samozřejmě i o něm bych rád tady jako mluvil. Pak se u nás doma velmi teď začal hrát KCDčko s dubbingem. Nikoli teda já, ale Markéta to hraje na Steam Decku po večerech a hrozně se jí to líbí. Každá, ty vole. Dej, budem říct to. Pojď mi. Já už jsem tak hnusnej, že se mi to ani nepozná. No, to je dost strašný, no. To mělo být spojený, že s tím jedem na tu E3-ku. No jo, chce jí letadlo, viď? Že to musí. Jo, v letadle. Tohle fotku nesmíš teďka smazat a no, jako ztratit musíš poslat Lubošovi, aby tam nastřihnul, aby se mohli povědět i diváci. Já nevím, kde jsem skončil. A já vlastně ani nevím moc, co. Že se hraje KCDčko v češtině. KCDčko v češtině, tak Markétě se ten dubbing hrozně jako líbí, fakt, ale ona to popisuje tak, jak by to asi možná Marek s Arturem úplně slyšet nechtěli. Myslím tím Marka Pilgra a Artura Komňackýho, autory tohohle z toho dubbingu, protože Markéta říká, že když to poslouchá, nebo když to jako hraje a slyší ten dubbing, že jí to vrací do dětství k nějakým dubovaným hrám, který v té době hrál. On říká, že taky jako retro. Jo? Čímž jako naznačuje, že samozřejmě ne úplně všechny ty hlasy jsou dobře zahraný, nebo ty jednotlivé role v tom KCDčku, tak jak jsou přidělení těm hercům, tak jsou jako adekvátně nebo stejně zahraný, protože část toho dubbingu obstarávali profesionální nebo poloprofesionální herci, ale část byli i vlastně amatéři, lidi, kteří se do toho museli nějakým způsobem dostat. A ten rozdíl je prostě slyšet, zvlášť, když to jako hráš dlouho a posloucháš to a vnímáš to. Takže to není nic jako handlivýho, rozhodně ne. Já jsem strašně rád, že ten dubbing vzniknul a jsem smutný z toho, že není na konzolích, ale prostě Markétě se to strašně líbí, takže to hraje to s dubbingem. A můžu říct, že i ten japonský dubbing, který tam přibyl s tím českým, je teda jako fantastický a dává to úplně jiný nádech té hře, úplně jiný šmrc. Takže fakt to jsou jako takový legrácky, takže to se mi zamlouvá. No a pak s velkým napětím sleduju dění kolem Counter-Strikeu, tedy té Source 2 verze. Doufám, že to přijde, už jsme aktivovali můj super klan a vypadá to, že opět se do toho zase pustíme, pokud to bude dobrý, takže na to se hodně těším. A asi bych mohl mluvit o nějakých filmech a seriálech, ale vlastně toho jako nebylo moc. Docela se mi líbí ta nová soutěž s Paul Reichem po těch letech toho Ano šéfe, kdy jsem taky viděl oba ty díly, ale jako takový jsou. Je to docela dobrý, ale jako není to nic jako úplně jako mega, že bych to potřeboval vidět. A víc asi, nevím, koukal jsem na Banger, protože všichni o tom prostě jako říkali, že to je jako dobrý.
Hele, já prostě... Jako neva- hele, takhle, jako, já jsem četl fakt úplně brutálně špatný jako názory a recenze, jo, který to jako fakt úplně sestřelili, odsoudili, že to prostě úplně největší sračka na světě a prostě vůbec nechápu, jak to mohlo dostat nějaký lvy a tak dál. Pak jsem samozřejmě četl velmi pochvalný recenze, který jako, nevím, vidějí někam dál a vidějí v tom nějaký to zlato. Hele, já jsem byl někde uprostřed. Uprostřed toho, jak se mi to líbí nebo nelíbí. Částečně mi to přišlo trapný, částečně mi to přišlo blbě zahraný, ale některé scény mi přišlo vlastně docela dobrý. Vzpomínal jsem u toho, já nevím, na věci typu, jako když si čteš Mládí v hajzlu, jo, nebo něco takového, jo, ale neshledávám v tom nějakou skrytou genialitu. Možná jsem příliš nízký na to, abych ji tam našel. Přišlo mi to jako zajímavý film, rozhodně ne jako variaci na Trainspotting, nebo jak se o tom někde jako i mluvilo a tak. Jako je to zajímavý film, tím, že je natočený na mobil, tak je to i technicky zajímavý, je to vidět, některé scény jsou úplně mega přepálený, některé jsou takový sousou. A ta autenticita tam jako je nějaká? Ale, nebo jako někde naopak, jako to je jako na překážku tohle? Co znamená autenticita? Jako to, že ten obraz není steadicamem a je no, spíš v tom, že tam nebo... vidíš na těch hercích, že tam prostě nehraje toho, já nevím, nehraje tam, jak se jmenuje, Price, nebo ne, Price to ne, nějaký prostě známý herec, tam nehraje dealera, ale tam prostě někdo, kdo fakt vypadá jako, že dealuje a že to skoro vypadá jako, že... Pro mě je strašně těžký, protože já jsem strašně cimprlich. Já jsem člověk, který prostě absolutně si neuvědomuje asi, že kdybych jsem tady zastavil každýho na ulici, tak každý má zkušenosti s drogama, nebo já nevím. Prostě já jsem nikdy s drogama do kontaktu nepřišel. Proto je pro mě strašně zvláštní nahlížet na takovýhle filmy a považovat za normu, že lidi kolem tebe dealujou drogy, berou drogy, opíjejí se, pije do němoty, žerou prášky na alkohol a tak dále. Takže v tomhle to pro mě autentický není, protože jsem naivní, jo, asi a takovýhle svět, nejsi schopen dohlédnout, takovýhle svět jako protože, nemám. Jasně, tím neříkám, že to tak třeba nemusí být, nebo to, ale já jako nepohybuju se v takovýchhle kruzích, aby to pro mě byl nějaký normál, takže pro mě to pořád je fiktivní nějaký příběh o klukovi, který dealuje drogy a chce natočit skvělý song se slavným rapperem. Okay. Jo? Ale nepřišlo mi to ani dementní, ale ani geniální. Tak tím bych to asi končil. Takže... Musím to, no. Já spíš se těším na to Il Buemo, to jste asi viděl? Já vím, co to je, ale neviděl jsem, jo. Neměl jsem čas na to spíš kouknout, ale jako to je na Netflixu už nějakou dobu, mám pocit, nebo... Oboje to tam je, jo, i ten banger. Jo, jo, jo. Netflix. Jo. Přesně. Za mě asi všechno, fakt jako nic speciálního, jo, jsme všichni nemocní. No, tak já jsem teda přihlásím, já jsem vlastně o víkendu, celý víkend jsem hrál jeden mapak do Quakea, Alkaline 1-2, moc se těším na indie stream, chtěl jsem to tam jako překvapení vlastně vedle těch indie her ukázat, protože to je fakt velmi povedený prostě mod do starého Quakea jedničky, který mě natchnul. Tak teď nám to bohužel nevychází, protože je spousta her, ale myslím si, že ten indie stream jednou bude a tak se vám to určitě ukážu, tak se na to těšte, anebo si to najděte sami, Alkaline 1.2. Super. Co se týče toho, co jsem viděl, tak mám dvě, vlastně dobrý týden, v tom smyslu, že mám dvě věci, které mě obě dvě hodně nadchly. Já jsem jako vlastně nadšený, že je můžu říct. Jedna je něco, co už jsem tady říkal před půl rokem. Je to seriál Medium Peripheral, který je... Tyvo, teď nevím, jestli to je na Amazonu. Myslím, asi, že to je na Amazonu. To Amazonu. Je o té virtuální realitě. Je to o té virtuální realitě. Já jsem tehdy viděl dva díly. Ty první dva díly byly hodně orientované jako na gaming, nebo na takový jakoby vlastně, no trošku tu herní kulturu jako rozjíždělo, ale zbytek vlastně o tom vůbec není. Řeší se tam nějaká reálná část, která je v blízké budoucnosti, a je tam to děvče velmi krásný, už teď zase neznám to jméno, Chloe něco, to jenom minule jsme se tady shodli, že je to kočka, tak na tu se krásně kouká, je to jako hlavní role a ona je vlastně testerka té nový virtuální reality, kterou se dostane do jiný vlastně dimenze. Alternativní reality. A no, jako verdikt je takovej, že samozřejmě v tom příběhu jsem se trošku ztratil, on to napsal William Gibson, tak to asi jako nepřekvapí, je to prostě dobrý scívko, v tom příběhu jsem se trošku ztratil, je to občas jako hodně ukecaný, takový zbytečný jako dlouhý dialogy, ve kterých jako vlastně chápete jako třetinu, ale vůbec mi to jako nevadilo, protože tam je poměrně dost akce, dobrý akce, je tam krásnej. Ta akce je v současnosti, nebo respektive v té jejich současnosti a ta budoucnost se odehrává v Londýně, který je hodně jako stylizovaný, jsou tam neviditelné auta, samoředitelné auta, samozřejmě spousta těch jako robotů nebo prostě budoucích, jako, jak se jim říká, Androidům, Androidům, tak.
během chvilku tam vystaví 8-patrový barák, je to prostě fakt hezky udělaný a jako nadchlo mě to, i mě to dobře, i mě to jako naladilo tím koncem, protože v poslední době fakt těch seriálů hodně je jako takových těch thrillerů, různých detektivek a je to všechno jako podle jedno, podle kopíráku a tady to je prostě jako jiný, takže to jsem nadšenej. A potom mám knihu Dave Grohl, Vypravěč, je to vlastně bývalý bubeník Nirvány a znáte ho Foo Fighters zejména, tak napsal před 2 lety k svojí autobiografii Storyteller v originále, teď na konci roku minulého vyšla překladu Vypravěč, on to psal v covidu, jako většinou tyhle věci píšou ghostwritersi a tohle se myslím, on sám jako tvrdil, že ne, že prostě že najednou covid nemohl koncertovat, tak prostě je takový jako činorodej, tak si sednul k počítači a začal to psát. Absolutně tomu věřím, že to fakt nenapsal s nikým, protože to je jako autentický, je to prostě jako by si s ním šel někam do hospody a on vyprávěl jednak. Tak nějak máš pocit, jako že jsi s ním na tom pódiu. Jo? A já docela jako mám Foo Fighters rád, i Nirvánu taky, takže jsem docela jako fanoušek a nadchlo mě to. Prostě jsou takový ty příběhy, jak se prostě dali dohromady s Cobainem, prostě co se stalo, že jo, s Nirvánou, Foo Fighters, setkání s Iggy Popem, první jeho koncert, když mu bylo kolik 13 let vlastně, jo, jak ho to vlastně změnilo, jak mu to změnilo život, takový věci, které jako fakt až vám z toho husinu, když jsem to četl, jsem si vlastně někde za polovinou a jako mám z té knížky fakt radost. Pustil jsem si k tomu prostě Foo Fighters starý desky, Nirvánu a jako fakt perfektní knížka, doporučuji moc, Vypravěč. Vše. Předávám. OK. Já asi nemám nic zvláštního, co bych tenhle týden viděl nebo čet. Jako jenže jsem se zakous do knihy, která se jmenuje Mechanik, ale o ní ještě nemůžu pořádně nic jako říct. To je kniha o zákulisí Formule 1, kterou napsal prostě mechanik s přezdívkou Elvis, který pracoval v McLarenu mimo jiné. Potom, Mark Priestley. Ano. Potom, přesně tak. Potom jsem dost hrál, ale to nemá smysl tady jako recyklovat, protože jsem se věnoval Someday a o tom jsme natočili samostatný video a znovu jsem se věnoval jedné hře, o který pořád nemůžu mluvit, protože embargo na ní vlastně padne někdy v průběhu pondělka, ale v době, kdy vychází tenhle vidcast, ještě pravděpodobně nepadlo. Další hry nějak jako dorazily, přestože jsem se potřeboval trošičku nadechnout, tak to na toto úplně nevypadá v návaznosti na to, že jsem tedy jako po večerech různě hrál a ty tituly zkoušel a chystal se na věci, jako byl třeba ten rozhovor s Yamaučím, což bylo samozřejmě jako super, tu možnost mít. Jsi měl pocity z toho? Jakový teď si myslím osobní spíš, než to, že to si publikoval, tak samozřejmě bylo. No, hele, já nemyslím, že bych asi jako přispěl nějakou jako super historkou. Bylo samozřejmě super, že jsme tohle mohli jako uspořádat díky domluvě s českým zastoupením Sony a prostě určitě to jako patří k jednomu z takových těch highlightů té práce. Ten rozhovor byl jako tematicky omezený na Gran Turismo a konkrétně na tu aktuální VR verzi, ale prostě jako byl úplně profesionální jako ze strany vývářů, samozřejmě jako provázený tím logistickým jako komplikovaným relativně řetězcem, že já položím otázku, překladatelí tlumočí z angličtiny do japonštiny a následně Yamauchi odpovídá, že v japonštině a překladatel to zase tlumočí. A 10krát díl trvá ta jeho odpověď. Ne, to ani nakonec ne, takový tohle to kliše. Máš to nahraný, jako když to zkusil někomu poslat. Hele, to jsem neskoušel, ale jako to nemám důvod jako nespochybňovat ten překlad, ale chápu, že je to taková ta narážka na ztraceno v překladu a podobně, jak tam mluví ten režisér hrozně dlouho. A on ten překlad, nebo překladatelka fakt řekne jenom jako záhadovitý obličej nebo prostě něco podobného. Tak ne, tak to bylo jako v pohodě samozřejmě. Auta různě jsem jako řešil na několika úrovních, takže jsem koukal minulý víkend na Formule, protože byla Magdalena nemocná, tak jsme nemohli vůbec nic dělat, což bylo dost depresivní, ale teda vedlejším efektem toho bylo, že jsem měl možnost věnovat se Formulím jako už několik let ne, to znamená, že jsem jako mohl sledovat to vlastně jako celý víkend, neříkám, že jsem u toho celý víkend seděl, to samozřejmě jako ne, ale že jsem měl možnost sledovat že o kvalifikaci, čemu jsem ani nevěnul, F2 jsem aspoň kousek sledoval, než teda jako Staněk vypad a pak už jsem byl přehlasovaný doma, že teda když tam ten Čech nejede, tak prostě za chvíli budeš mít F1, takže jako to se to jako zase přerušovalo. To bylo fajn, tenhle víkend. Já slyším, že u Bigasu taky něco v pořádku, jo. Ne, to je jako úplně v pohodě, tak já jsem si samozřejmě mohl jít na, jako, na jinou televizi nebo něco podobného, ale tak chtěl jsem věnovat čas dceři, že jo, krom toho, protože je to dost takový jako že jo, náročný přes týden. Potom
No, závod, ten bychom tady mohli určitě glosovat dlouho, ale to nebudu rozvádět, ale využiju té příležitosti a řeknu, že tenhle víkend je vlastně taky race week, nebo tenhle týden, ale Extreme E, který jedou první závod svý třetí sezóny. Už jsem tady v minulosti o tom šampionátu mluvil, že jsou to elektrický terénní auta, takový jako nezvyklý formát, ale kterýho se účastní třeba bývalí jezdci Formule 1, nebo tam mají svoje stáje, piloti, který jezdí Dakar a tak dál. Jmenoval jsem to tady, takže to nechci znovu celý přibližovat, tak na to se těším, ale vám můžu maximálně doporučit, abyste se podívali za záznamů třeba, protože je to na YouTube k dispozici zdarma, není nutný to sledovat na nějakém placeném kanálu nebo tak, protože ta soutěž se pořád rozjíždí. Chápu, že pokud někoho přitahuje jenom ty slavné disciplíny, myšleno jakýkoliv závody ve smyslu už to MotoGP, VRC, Le Mans, že to něco musí být, jako 24 hodin. Takže tohle nemá žádný zvuk. Extreme E, co to je, prostě věc, která se zrodila z ničeho. Ty auta taky doslova nemají moc velký zvuk. No, oni dost piští. Tak, no, pravda. Oni dost piští. Ale když si tohle odmyslíš, nebo máš jakýkoliv jiný důvod to zkusit, jako mě úplná náhoda k tomu přivedla, tak si myslím, že byste moji mohli v případě, že auta máte rádi, dát za pravdu, že je to takový jako zvláštní, jako arkádový, až někdy videohry připomínající adrenalinový, jako rychlej závod, mísící v sobě prvky trošku rally, trošku Dakaru, trošku nějaký jako akce nebo rallycrossu, prostě zkrátka dobře. Podle mě je to docela sranda, stojí to minimálně za to vyzkoušet, aspoň z toho záznamu podívat se na některý z těch finálových jízd. Má to zajímavý opavouka, zajímavý pravidla, který se taky neustále vyvíjí, trošku jako mění, zajímavý bodování, zajímavý, že se během toho závodu střídá ta posádka, protože je minimálně jedno kolo, je to tam, nebudu zabíjet do podrobností, prostě část toho závodu ostrýho odjede pilot, část pilotka, žena, protože každý tým tvoří jako muž a žena, a když mluvím o těch týmech, tak mimo jiné tam jezdí, jak tady dobře ví, i třeba McLaren, takže že jsou tam zastoupený i jako známý stáje, nebo minimálně stáje, za kterýma stojí známí lidi, jako je, já nevím, Nico Rosberg, nebo Jensen Button, myslím, že tam má Lewis Hamilton, tam má ten svůj X44 a tak dále, nebo prostě nějaký automobilky. Sainz tam jezdí, no, a prostě starý, tak. Starý Sainz, ale jasně. No. Přesně, v tomto případě myslím starý Sainz. Ten mladej, ten má jinou povinnost někde jinde. No, takže to je takový docela Al-Attiyah, že jo, prostě několikanásobný vítěz Dakaru. Tak na to se těším, že se na to podívám, a hlavně, ačkoliv teda ještě jako se doma rodiuje, tak doufám, že se doma rodí a že budeme mít normální jako víkend, že budeme moci něco podniknout, někam vyrazit. A pak jsem se samozřejmě věnoval jako oblíbenému autohobby s Petrem, teda na dálku, ale to, který vždycky propagoval Petr, to je nakupování nových aut. Samozřejmě nakupování nových aut znamená, že prostě děláte prostě konfigurace aut, který vás zajímají, nebo který vám přijdou dobrý, a nic z toho nemáte, jako, rozhodně z toho nemáte to necháš auto. Necháš to v košíku, jako, a je to. No, spíš hodím to do košíku, tak to, tam to končí. Nechystám se nic kupovat, kdybyste jako se chtěli zeptat, nebo jste měli pocit, jako, že mě musíte utáhnout na nějakou nabídku, tak ne, nic nekupuju ve skutečnosti, jenom se jako dívám a vždycky jako vymýšlím, jako, co bych s tím jako udělal. Nic z toho není, je to taková jako bizarní zábava, ale věřím, že mezi diváky se nejde taky někdo, kdo takhle jako občas tam něco nakliká a kouká, jako, co by z toho bylo. No, jinak nemám asi nic speciální s ohledem právě na to, že dost jsem ty večery věnoval tomu hraní kvůli práci, anebo jsem tady byl, nebo se něco dodělávalo, případně bych vám tady mohl vyprávět nějaký dramatický příběhy o tom, jak jsem nemohl auto vysvobodit z parkoviště. Tím bych vlastně mohl skončit, to je jako aktuální historka ze včerejška, kdy jsem musel něco vyřídit soukromýho. A vyrazil jsem z práce o něco dřív, ještě tím, že jsem takový jako pedant, že nenechám věci na poslední chvíli, tak jsem to měl tak jako spočítaný, že jako potřeba jsem tady udělat práce co nejvíc, ale zároveň, abych jako mi to všechno nevycházelo na vteřiny. A bylo to perfektně spočítaný. To, s čím jsem nepočítal, jednak bylo ráno to, že tady nenajdu parkovací místo ani jako v nejbližším okolí, bez nějakých jako podmínek nebo jiných tak nedostatků, tedy že budu muset auto nechat na flóře a že se odsud budu muset na tu flóru vrátit, ale v tom ještě pořád nebyl problém, protože to na to jsem měl jako časovou rezervu, ale to, že když budu chtít zaplatit za to parkování, že mi ten automat oznámí, že jako lístek nejde přečíst nebo něco podobného. Okay. Tak jsem říkal, oh, to je dobrý, byl jsem ale v minus trojce, bez signálu, jak jsem vyjel nahoru, jestli tam buď někoho zeptal nebo něco, teď jsem tam viděl ceduli, že můžu zaplatit přes aplikaci, tak o to jsem se pokoušel, na tom jsem spálil asi 10 minut bez výsledku, pak jsem viděl poslední alternativu, zaplať SMS-kou, tak
přihlouplej, divně napsaný návod, jsem udělal to, co jsem udělat měl. Čekal jsem několik minut na odpověď té SMSky, když ani nebylo jasný, jestli nějaká odpověď vůbec přijde. Chvíli jsem si myslel, že ani ne. Pak došla odpověď, jako, že za tolik hodin, co jsem tam byl, nebo víc než 4 hodiny nejde zaplatit, nebo víc než 5 hodin nejde zaplatit SMSkou. Tak jsem říkal, OK, bezvadný, tak tady budu někoho hledat, nebo prostě musím tady se jako rozejít. Našel jsem informace celkem rychle, na informacích samozřejmě nikdo nebyl, tak jsem se ptal paní vedle, jestli neví z nějakého obchodu, prostě nějakého stánku, kdy tam někdo je, nebo neví, to se tam prej furt někdo ptá, takže jako dobrá vizitka. Pozdravu lidi z obchodního centra Flora, užil jsem si to, jako vůbec mi to neskazilo prostě, nebo dost zásadně neovlivnilo prostě můj program včerejší. A jediná rada byla, jako, že mám hledat někoho, prostě chodit po obchoďáku a že se třeba zeptat o strahy. Tak jsem chodil po obchoďáku, to bylo dost beznadějné. Já bych chodil k té závoře, tam to zablokoval. Jako to no a na to já jsem neměl nervy. To mě napadlo, na to jsem neměl nervy. No nakonec jsem se prostě jako nějak upamatoval, že jsem viděl někde, že z food courtu je napsaný něco jako kanceláře nebo to, takže jsem tam vlez do nějakých jako kanceláří té správy, té budovy, tam samozřejmě volný průchod, na recepci někdo, všude zhasnuto, takže jsem si mohl třeba odejít z počítače nebo něco podobného. Tak jsem čekal, tam nějak cvakal na nějaký zvonek jako v hotelu, pak někdo přišel a vlastně jsem trochu zklamaný, že jsem nedostal třeba nějakého bobříka nebo něco z kurzu sebeovládání, protože jsem musel být jako vlastně strašně se jako ovládnout, když prostě jsem neviděl vůbec žádnou jako empatii na druhé straně a já jsem zároveň nepůsobil jako takový ten hysterický prostě člověk, co má problém a zvrací na toho jiného člověka ty problémy, tak jsem celá jako klidně řekl, co se mi stalo a prostě odpověď bylo, no a co s tím mám dělat? No nevím, no tak co s tím mám dělat já nebo to, no prostě a tak, takže to jako nějakou chvíli trvalo, ale nakonec se to povedlo vyřešit, no prostě zkrátka dobře. A ano, kdybych bejval, udělal to, jak jsi říkal ty, a neříkám, že mě to nenapadlo, prostě jako jel s autem k závoře a děj se vůle boží a tam by třeba někdo vylez, tak bych pravděpodobně se domohl toho stejného. Abych ty první dva kroky bych udělal jako ty. Protože nerad obtěžuju ostatní, jako myšleno jako jinak, no. Než jsem je obtěžoval tím, že jsem potřeba vyřešit svůj problém, tak jsem jako nechtěl být v roli toho, kdo tam jako někoho jiného blokuje, no, a stát se jako terčem, prostě ježiš, tak vy to nemáte zaplacený a stojíte tady. A jako nevěděl jsem, jestli člověk, co je u závory, a jestli tam bude, to já nevím, jestli tam někdo takový jako 24 hodin, aby mi někdo pomohl, jestli to tam úplně zablokuju, jestli pak všichni budeme couvat z nějakého kopečka, víš, jak to v těch obchodácích je, nebo něco podobně bizarní. Mm. Takže zkrátka dobře, asi kdybych už měl tu zkušenost, tak bych se rozhodl jinak, takovou zkušenost jsem nikdy neměl, takže jsem se rozhodl takhle, ale prostě bylo to takový jako otravný. A vlastně nevím, proč vám to říkám, protože to se určitě stalo spoustě lidem a není to jako žádný jako konec světa. Jenom jsem si říkal, jak je to jako bizarní, když ti jako selhávají postupně ty jednotlivé řešení a ty přitom jako se snaží zachovat chladnou hlavu, ale ono to jde docela jako těžko, že jo? Když prošviháváš něco, co je třeba důležitý. No tak, dobře to dopadlo, by teda jako, vím, že to stihl tu věc. Jo, stihlo se to samozřejmě s nějakýma jako posunama. Nebylo to tak, jako, že by to bylo bez problémů. Jako, stihl jsem to jenom na základě toho, že z druhé strany, tam, kam jsem mířil, mi bylo jako opakovaně vycházeno vstříc, nebo prostě v tom smyslu, že prostě nedostanu se nikam včas a tak. Ale prostě zkrátka dobře se to povedlo a pokud vás náhodou jako iritovalo takovýhle povídání o tom, jak někdo neumí opustit parkoviště, tak to zkuste jako tak to zkuste prostě vydržet, tak jako já jsem to taky vydržel. Tak, dobrý. Tak jsme taky se to vydrželi. Já jsem to slyšel už po druhý, takže já jsem už věděl, co přijde, takže já jsem na konci. Jsem v pohodě. Jsme na konci, no jasně, jsme na konci. Já se omlouvám za to svoje kašlání, já už to musím sebe setřást. Taky těším, bych se toho rád panul. Taky já to nejsem nějak. Příště líp už trošku. Přesně. To je každopádně konec 248. Lidcastu tady u nás na Vortexu a přejmu vám hezký začátek týdne, jako vždycky. Ahoj. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.